Ahoj, vítám vás všechny u diskuzního panelu na téma, jak vymítit amatérismus české hudební scény. Na úvod je potřeba trošku vysvětlit to téma, jak vymítit amatérismus. Téma dnešního diskuzního panelu je spíš nadsázka. Nebudeme mítit a rozhodně amatérismus, nechceme vlastně nikomu vyčítat, jak přistupuje ke svému hudebnímu projektu nebo nějakým způsobem za to kritizovat. Spíš se budeme bavit o častých nešvarech v případě nějakých hudebních projektů, budeme se snažit nějak pojmenovávat. A vlastně ty nešvary se často objevují spíš jako z neznalosti a nepochopení a umělcům zbytečně komplikují jejich život. Zkusíme tedy některé ty nešvary definovat, navrhnout, co se s nima dá dělat a třeba si můžeme snít o tom, že někoho inspirujeme nebo minimálně někomu ušetříme bloumání ve slepých uličkách. O své zkušenosti a svůj pohled na věc se přišli podělit následující vzácní hosté a začnu dámou. Terezie Kovalová. Terezie mi napsala, když jsem jí požádal o bio na tenhle panel, tak mi napsala, že nerada vyplňuje svůj životopis a já celkem chápu proč, protože její talent je vlastně zaznamenaný na více než 60 nahrávkách. Má za sebou například světové turné s Vivaldiánem, v současné době je členkou projektu Vladivojna Lačia, říká se to tak? Himalajan Dalai Lama, zvíře jménem Podzim a kromě toho se před 10 let věnuje výuce na základní umělecké škole. Terezie, vítej a díky, že jsi dorazila. Díky za pozvání. Druhý hostem je Filip Ondrášek, Fido, vystudovaný. Já to řeknu takhle. Vystudovaný pianista, trombonista i zpěvák. Je to tak? No. Ale především už 27 let člen Fast Food Orchestra. Je to 27 let? No, to jsem tomu trošku přidal, jo. Ale v pohodě. Jako, je to bude 60. No. Fast Food Orchestra s ním procestoval ku světa, odehrál přes 1000 koncertů. V neposlední řadě je to vlastně jeden z pilířů organizačního týmu festivalu Mighty Sounds, ale má za sebou i práci pro festival Sony Sphere. I taky díky, že jsi dorazila, vítej. Taky děkuji za pozvání. A last but not least, Petr Fininta, hudební novinář, který píše o hudbě víc než dvě dekády, aktuálně v deníku N a spolupracuje s archivem českých a slovenských subkultur. Petře, vítej. Díky za pozvání, ahoj. A já jenom pro formu snad, aby to bylo úplně kompletní. Já se jmenuji Radek Pavlovič, aktuálně dělám PR marketing pro Soundcheck. Mám za sebou mnoho let v Českém rozhlase, pracoval jsem pro festival Brutal Assault a podobně. A jinak jsem dlouhý roky aktivní muzikant. Nicméně, jak už padlo v úvodu, budeme se snažit definovat nešvary české hudby a hledat nějaké řešení, takže pojďme hledat pojmenovávat. A rovnou bych začal první otázkou. Jaký je podle vás nejrozšířenější nešvar v české hudební scéně? Kdo se toho chopí? Tak já klidně začnu. Když jsem se na tohle připravoval, vlastně jako co je téma toho amatérismu, tak já s těma kapelama přicházím do styku především jako novinář, to znamená, já nějakým způsobem se můžu vyjadřit k toho, jakým způsobem se prostě prezentují sami sebe, nebo jak sebe vnímají. A vykristalizovalo mě z toho nejdřív 13 téma, jak jsem přemýšlel, že bych jako pojmenoval 13 smrtelných hříchů, a pak jsme říkali, že to vlastně nechceme pojmout negativně, takže já budu mít o prohřeškách, ne o smrtelných hříších, to je jako věčtější. A když jsem se tím zabýval, to je jako 13 témat, a oni jsou v podstatě nějaký neostrý hranice, různě se mezi sebou přelejvají a jsou to v podstatě tři základní motivy. Jeden ten motiv je, že hodně často ta komunikace je nerelevantní, jo? Že se buď to komunikuje špatný obsah nebo přes špatný médium. Druhá věc, že je to v podstatě takový nesousledný nebo nedůsledný, že je to nahodivý. Já vlastně o některých interpretech za 3 měsíce si od nich přečtu takovou pyramidu, to znamená, že si nepřečtu, protože je toho moc a pak o nich rok jako neslyším. A třetí téma, na který jsem narazil a to opakovaně, tak je taková malověrnost, jo? Že poměrně často se v podstatě v té sebeprezentaci nebo v tom sebepojetí těch kapel objevuje téma, že něco nejde, něco je strašně těžký, je to strašně problematický a kdyby jsme se narodili na západě, tak je to jiný. Čili pro mě to jsou tyhle tři témata. Tyhle tři věci. Terezie? Já jsem se na to nepřipravovala. To k tématu. Vlastně si myslím, že s čím se nejčastěji potkávám, je
jak bych to řekla, tak jako kulantně. Že možná až příliš lidí žije jako až extrémně rock and roll v tom, jako, že si myslí, že jsou víc jako rock and roll, než reálně jsou. A vlastně to potom ztrácí, nevím, jestli je to tím, že to ti lidi neberou jako dostatečně vážně, nebo čím to je, ale prostě kdyby ta party kolem té kapely je vlastně potom důležitější, než to směřovat to někam. A to je asi tak jako jediná věc, která mě jako napadne. Samozřejmě těch nešvarů bude spousta a rozhodně tady rozeberem dneska pořádně, že jo? Ale to tak jako první, co mě napadlo. Přílišný rock and roll. No. Co Fido? No, já bych na tohle vlastně trošku jako navázal, že na jednu stranu, tak jak jsme si tady povídali ještě, než vlastně se to spustilo, tak mě svým způsobem vlastně ten amatérismus v jistým ohledu jako baví, protože to vlastně jakoby třeba motor k tomu dělat tu věc vlastně z celého srdce, takže třeba v tom úplným počátku ten rock and roll právě vnímám jako takový ten iracionální prostě lásku k té věci a to, ale pak samozřejmě, když se to jakoby dostane do těch pozdějších sfér, tak si myslím, že už to začíná být přesně problém, jak říkáš, že už ty lidi si vlastně neuvědomí, že se dostali na nějakou úroveň, ve který by měli jako se zaměřit na ten obsah, tak jenom vlastně na tu party. Ale co si myslím asi, že největší nešvar, kterýmu, ale zase jako rozumím, protože je to fakt jako hodně těžký, že hodně lidí tu muziku vnímá jako koníček a čekají, kdy k práci ten koníček se změní v tu práci. A vlastně jedou souvisle víc věcí najednou a čekají, že se to nějak změní. A to vlastně vidím trošku jako asi ten největší problém, protože si nemůžeš dovolit u většiny profesí dělat tři a čekat, která vyjde, mít prostě, já nevím, no nejde to takhle, takže to si myslím, že je ten největší problém z mýho pohledu u hudby. Protože na to narážím jako velmi často, já jsem vlastně mezi mýma kolegama jsem jeden z mála jako opravdu 100% aktivních muzikantů, kteří se živějí jenom tím. No. A je to jako pro mě strašně fascinující, že někdo schopný jako dělit svůj čas takhle. No, jako já třeba chápu, že na začátku je to jednodušší, když vlastně člověk mladý a třeba nemá ty závazky a potom třeba se mu ta kapela dostane, nebo když třeba dělá jenom kapelu, jo, jakmile právě tam je super vlastně to učení a možnosti jako vlastně tu muziku dělat jako obšírně, tak to nemusí být jenom kapela, vlastně je to ta hudba, kterou si živí ten člověk. Ale že samozřejmě, když někdo jako zestárne a má tu kapelu a najednou už má prostě třeba hypotéku, manželku a takhle a teď vlastně jako od pondělí do pátku někde dělá a potom v pátek teda musí si vzít volno a vyrazit jako na pátek, sobota, jezdit po festivalech a zase se vrátí v neděli a že tak do už se trošku promítne ten rock'n'rollový přístup. Přesně a pak vlastně je to samozřejmě složitější, takže já to zase jakoby úplně chápu a nechci to nazývat jako amatérismem, ale myslím si, že to hodně vlastně kapel na tom pohoří nakonec, protože není tam dostatečná víra v to, že ta hudba je to, co chceš dělat z celého srdce celý život a vlastně nechceš dělat nic jiného. Pro tebe je to nejdůležitější. Jasný. Je v tomhle něco typicky českýho? Děje se to, protože je to zrovna tady? Za mě ne, jako nemyslím si, že to je česká věc, jako zažil jsem to i u zahraničních kapel, že přijedou a některý ani nechtějí, jako teď mě napadají třeba Dreadnuts, jako nevím, jestli je to podstatný jako název té kapely, ale je tam jeden nějaký snad jaderný fyzik nebo takhle a oni řeknou, hele, my si jedeme na léto zahrát do Evropy, ale my prostě chceme se věnovat tomuhle, jo, takže tam třeba ty to mají takhle jako postavený, že vlastně rostla ta kapela, ale pak jako dostudovali ty kluci a vlastně rozhodli si, že pro ně podstatnější je tohle. Takže jako nemyslím si, že je to úplně jako jenom český. Je to spíš lidská věc, bych řekla. Věc, jako člověk i přesto všechno, že jako náš život je podmíněný změnama a stále se měníme, tak tu změnu jako fakt nemáme rádi a máme rádi jako stabilitu a jistotu a opravdu jenom jako určité procento jako lidí vědomě chtějí jít do toho, že prostě budou žít v té extrémní nejistotě, kterou ta jako tvorba přináší. Takže já tomu jako rozumím, že někdo opravdu, obzvlášť přesně jak říkáš, když máš jako hypotéku děti, tak nechceš jako přemýšlet nad tím, jestli ti na ten koncert přijde 100 lidí nebo 300, jako jo, ty chceš opravdu mít stabilně, jako rozumím tomu, proč se to děje, jako jo.
Myslím, že jsme ještě docela konzervativní společnost, že tady nejsme jako moc ochotní riskovat. A to třeba sleduju jako já, můj primární obor, který mě živí, je letectví. A já tam sleduju to, že spousta lidí by byla dávno schopná se živit sama, ale neudělají ten rozhodující krok, že jdou do nějakého rizika, že vypadnou z těch jistot a troufnou si prostě třeba rok být bez stabilního příjmu a prostě jít do obrovského rizika, že budou budovat něco nového, ale není tam vlastně naspátek nějaká jistota, že je to bude živit. A některých hudebníků v Čechách jako vnímám často tohleto dilema, že to jako je pro ně obrovský ne krok v té hudební kariéře, ale vůbec jako v životě prostě vsadit vlastně všechno na jednu kartu, opustit to stabilní zaměstnání a riskovat. A já myslím, že prostě pro nás je to něco, co zažíváme 30 let a furt se to ještě učíme. Já se vlastně ani nedivím, obzvláště jako po loňském roce, jako nedivila bych si, kdybych ještě daleko víc lidí, ani ne kvůli té finanční nouze, ale spíš to, jak kdyby ta společnost na nás nahlíží. Jako, my jsme prostě darmožroutí přes disráči, kteří mají jít makat jako k pásu prostě. A je to pro mě jako... Pro mě, já jsem strávila x let nad tím, abych byla co nejlepší, studovala jsem to prostě jak dlouho a potom, když mi někdo řekne něco takového, tak logicky potom jako začnu přemýšlet nad tím a nebylo by asi jednodušší prostě jít dělat nikam a neposlouchat to, že jsem vlastně úplně zbytná i pro člověka, který se ráno zapne rádio, večer si zapne televizi a vlastně stejně to umění konzumuje. Jako. Hmm. Dokázali bychom definovat nějaký typický český nešvary v tomhletom? Já jsem si napsal do poznámek, mě napadla věc, že dost často u těch projektů funguje nějaká jako nahodilost, spíš s fungování samospádem, bez nějakého delšího, dlouhodobějšího plánování, nějakých jasných cílů. Lidi si úplně nerozmýšlejí, čeho vlastně chtějí dosáhnout. A potom to způsobuje jako řadu různých úskalí, jako v každodenní fungování té kapely, že neznají úplně svoje místo. Je tohle třeba něco českýho? Nevím, jestli českýho. A jak jsem říkal na tom začátku, jako, tak vlastně na začátku, když ta kapela vzniká, tak ta náhodilost je podle mě úplně jako přirozená, že vlastně ty máš představu, že chceš hrozně hrát a je ti úplně jedno, co to bude, pojmeneš kapelu fakt strašně blbým názvem, protože vlastně nad tím nepřemýšlíš, jo, nikdo neřeší, jak bude oblečený na pódiu a jdeš iracionálně jenom s tím, co chceš hrát, ale vlastně pak vlastně, když se to jako dostane do nějakého jako toho dalšího bodu, tak už to vlastně jako nejde. Pak už to má být organizovanější a ty už vlastně najednou a možná ne, možná vlastně akorát člověk jako zestárne a otupí. Já jsem na tím jako hodně přemýšlel, jestli vlastně na začátku je to takový, jak z člověka jdou ty přirozený nápady a třeba, já nevím, já jsem třeba vůbec nepřemýšlel nad tím, jsem dělal nějaký texty, prostě trošku nesmyslný, prostě, já nevím, vojamajce a takovýhle a vůbec mi to nepřišlo jako trapný a přišlo mi to jako super a pak vlastně jsem dostal nějakou tu zpětnou vazbu třeba od lidí, ježiš, to je trapný, to je takový jako hrozně sluníčkový, co to zpíváte a člověk jako zestárne a najednou začne řešit ty věci, jako, že co si kdo řekne, víš, a jako, že možná na začátku fakt jako to neřešíš a děláš to a stejně tak i ty věci nepřemýšlíš, jak ten obal bude vypadat pořádně, víš, jako někdo, hele, neuděláš nám obal, my potřebujeme obal a někdo ti, víš, co něco nakreslí, nebo něco stáhneš jako někde z netu a použiješ to, ale pak vlastně později, když se ta věc jako stane třeba známější, tak už vlastně je dobrý mít asi nějaký trošinku koncept a i přemýšlet nad tím, co už si, jako čeho se třeba udělal ty chyby, čeho se jako můžeš vyvarovat, nebo nějakým způsobem to jako rozšířit celou tu věc, protože se vlastně jako člověk se taky vyčerpává, že jo, tak hledá jakoby cesty, ať hudební, tak i vlastně ty vizuální, nebo tu prezentaci, že třeba má pocit, a vlastně ještě jak stárne člověk, tak se mění témata, že vlastně na začátku to může být úplně o něčem jiným a vlastně za 20 let vlastně už člověk jako, pokud jako projde nějakou změnou, tak ty témata se změní, tak vlastně i tohleto, no. To jsou spojené nádoby, že s nějakým rozmyšlenějším konceptem a celkovou prací na té kapele. Jo,
Mně to přijde, že to je jako tak ještě téma nějaký reciprocity, že vlastně ty, když začínáš jako umělec, tak jsi, řekněme, mezi svýma, že hraješ někde jako u kámošů v klubu, ale chvíli, kdy se dostaneš prostě na nějaký profesionální level, tak už ten booking nemůžeš dělat tak, jak jsi ho dělal do té doby, protože ty vlastně jednáš s profíkama, ale jednáš s nima v podstatě ne z rovní pozice a už to najednou nejde. Takže já si prostě myslím, že ty jsi mluvil hodně o té tvůrčí stránce, ale já si prostě myslím, že od určitý etapy už nemůžeš všechno dělat na koleni, nemůžeš dělat v podstatě booking na koleni, nemůžeš dělat komunikaci už jenom z toho důvodu, že není v lidských možnostech to stihnout, aniž by tím trpěla prostě ta umělecká stránka. A jako já si myslím, že tady v podstatě třeba to, co se mění za poslední, nevím, 2-3 roky, tak je, že tady roste v podstatě třeba gramotnost těch interpretů, co se týče těch možností jako prezentace, jo? Že tady jsou nějaký workshopy, je to skvělý. Ale myslím si, že prostě od určitý chvíle je třeba dobrý přemýšlet i o tom, že některé ty věci si prostě outsourcovat, jo? Protože už... No, ty si můžeš, ty prostě... Cokoliv, jako co ty nejsi schopný udělat na 100%, tak jak bys si to představoval, tak prostě proto vyhledávat lidi, jako prostě ve finále takhle to funguje ve všech odvětvích, tak proč by... Ano, samozřejmě logicky ze začátku člověk nemá jak kdyby prostředky ještě ani na to, aby třeba investoval do tohohle z toho všeho, ale ve chvíli, kdy má jako ty kontakty nebo... Prostě vidí, že to jako stagnuje, jako uvědomit si a přiznat si tu stagnaci toho momentu, kdy prostě OK, tak jako dělal jsem to do téhle chvíle takhle, ale už to jako netáhne tak, jak by mělo správně, tak jako co pro to můžu udělat. Můžu udělat, protože najmu si jednoho manažera, najmu si publicistu, nebo jednoho člověka, co to bude dělat všechno, jako je to vlastně úplně jedno, jo, ale prostě ve chvíli, kdy mě dojde moje vize v tom, jak se vlastně chci posouvat, tak ideálně, co pro toho člověk může udělat, přesně otevřít dveře někomu jinému, kdo mu jako ten obzor rozšíří za jinde, no. No, to je samozřejmě ještě nějaká otázka jako osobní hygieny, protože když si budeš všechno dělat na tom, jako na koveni, tak ty strávíš s tou kapou poměrně velký čas a kromě toho ještě potřebuješ na ten booking 50 hodin za měsíc. Když to PR si budeš dělat na koleni, tak prostě taky je to dalších 50 hodin. A to má nějakou ekonomickou hodnotu. Je to, že místo toho to strávíš třeba s rodinou, tak samozřejmě je lepší si říct, hele, tak já dám prostě 5000 za měsíc prostě agentovi, který se o mě bude starat jenom v podstatě o nějaký mediální výstup. A ještě ti odpadá často to, že to je něco, čím si sám nejseš jistý třeba. Jo? Čili já si myslím, že tohle je jedna už jako konkrétní věc, že je dobrý, když vlastně ta kapa přemýšlí o sobě i tady v těch věcech, jak vlastně chce mít do budoucna dělaný booking, jak chce mít tu mediální prezentaci, jak vůbec chce být prostě vnímaná a jestli je vůbec schopná to vlastně zvládnout jako s vlastníma prostředkama. Jestli není lepší se v podstatě obrátit na nějakého odborníka. Skoro tady se bavíme o nějakým projektovém managementu. Jako ta gramotnost samozřejmě se rozšiřuje v mnoha ohledech. Máš hromadu workshopů na všelijaký možný témata, jak prostě zasáhnout, nevím, posluchači na Spotify, všechno možný, ale o nějaký systematický práci, jak vlastně na tom projektu dlouhodobě pracovat, to... Já jsem nadšený fanoušek projektového managementu, takže já bych jako řekl, že to je úplně skvělá věc. Ale samozřejmě není to pro každýho. My jsme se o tom tady, než jsme začali, jako, tak jsme se o tom bavili s Filipem, že punkový kapele těžko řekne, že hele, kluci, tady je manažer, jako, bude to váš kouč, prostě bere tolik a tolik a teď vy mu tady řekněte, jak se cítíte v tom, když píšete tiskovou zprávu, tak teď to nefunguje, že jo, ale... Spíš si myslím, že obecně jakoby nejde o to, jestli to ty kapely využívají, ale jestli vůbec vědí, že něco takového existuje a že by to teoreticky pro ně mohlo být velmi přínosný. Stejně tak máš, jakoby, v psychoterapii existuje prostě institut supervizora, že se chodíš radit s někým, kdo v té profesi je prostě vysazený. A to může úplně stejně fungovat tak, že bude v podstatě někdo, kdo už třeba je vysouživý hudebník nebo promotér a bude ti v podstatě, budeš s ním konzultovat tu svoji vizi té kapely. Jo? Čili já si myslím, že tady ten dlouhodobý rozměr je dost podceňovaný u těch kapel, co vidím, že je to opravdu ta nahodivost, je, že tam chybí tenhle ten rozměr. A já si myslím, že je spousta způsobů, jak to můžeš pojmout. Nemusí to být jenom ten projektový manažer. Možná to bude ta česká natura v tom, že vlastně my se jako místo toho, abychom se plně jako rozkvetli v tom, že opravdu jsme talenti, něco děláme a chceme, tak jsme takový jako. No já vlastně úplně nevím, jestli bych to manažera jako využil a to PR, jestli to napíšu sám a tak. Jak kdyby jo, jestli to zvládneš, tak je to super, že jo, ale ve finále já třeba přesně vím, o čem hovořím, jak kdyby, protože já jsem manažera měla, nebo manažerku jsem si sehnala, to je třeba 3 roky zpátky a do té doby já jsem si to dělala komplet všechno sama. A myslela jsem si, že mě jako už potom praskne hlava, protože už jsem to jako opravdu nezvládala.
Takže takový ten moment, kdy si prostě řekneš, ale OK, tak prostě chceš se s tím někam posouvat dál, nechceš prostě ustrnout na tomhle z tom momentu, tak chceš, aby to vidělo víc lidí, no tak logicky to asi sám nedokážeš, jo. Dodat si to sebevědomí, že teda prostě OK, já za to stojím, prostě tady je můj produkt a chci, aby se našel někdo, kdo ho bude jako reprezentovat a bude ho reprezentovat dobře. No ale to je potom spíš jenom o to si uvědomit, jako co vlastně chci a jako nějakým způsobem si to zhmotnit v sobě, že teda já mám takovouhle představu a co si budem povídat, je kdyby vědět, co chci dělat v životě, není úplně lidská specialista, že bychom to uměli jako dobře zkoumat. Takže se potom nedivím, že spousta věcí tak prostě vyloženě vyšumí, protože ti lidi nemají ten tak na branku, jako v tomhle tom kontextu. No. Jak se v tom projevuje malověrnost, co tady zmiňoval Petr, ten... Takový ten pocit, že ono to nejde, protože jsme prostě tady v kotlině, která nikoho nezajímá, už od až je dál. Mohli bychom asi začít do těch manažerů, že máme tady prostě najít si správného manažera, je obrovský problém najít ty dobré manažery, tak to bychom mohli spočítat na prstech jedné ruky a dostat se k ním je téměř nemožné, pokud vyloženě oni si vás nenajdou sami. Takže potom bojujete s tím, že hledáte někoho, kdo za vás bude kopat, bude dostatečně nadšený za to, že to bude dělat jako extrémně hodně a zároveň prostě po vás nebude chtít jako nesmysl peněz třeba jako. Takže najít nějakého takového člověka, který bude ochotný pro vás v podstatě zaprodat duši v ten moment. Protože on je ten, který ve vás bude muset věřit nejvíc. Tak je nesmírně náročné u nás mi přijde. No. No. A tohleto český, ono to nejde? Kolikrát se s tím setkal tady Fido za necelých 27 let svýho hraní? To asi nespočteš na prstech jedné ruky, co? Nespočtu. Já myslím, že to lidi rádi používají, když si fakt jako buď to nevěří, nebo nějakým způsobem jsou líní to posunout. Tak se vlastně použije tady ta formulka, která nějakým způsobem zbaví člověka z odpovědnosti za to, že to vlastně fakt chce dělat, nebo že do toho šlápne zkrátka. Já se ti ptám záměrně jako člověka, co odehrál 1000 koncertů a byl v Brazílii na turné, říkám to správně. Aha. V polovině zemí Evropy, tak zhruba. Tak zhruba. A opravdu to nejde? Je tady prostě nějaký zádrhel? Já myslím, že jde všechno, co chceš, skoro, víceméně. Ale taky určitě musíš mít nějakou sebereflexi. Jakože když děláš nějaký žánr, tak jako nebral bych člověku ani žánrově vymezenýmu víru v to, že bude světový. Jo, ale podle mě je jako fajn vědět, že třeba když děláš, já nevím, prostě nějaký žánr, který je menší, není to mainstreamový žánr, tak se dostat na vrchol toho žánru, ale nesnažit se za každou cenu, že ti budou, nevím, že budeš na MTV, který teďko teda už nějak, zase tak už není úplně jako relevantní téhle době, ale jenom mě to teďko napadlo. A pak to podle mě jde, ale jako, že když jsou jako nerealistický ty, jasný. Já jako nechci nikoho nějak srážet ve víře v to, že z něj bude třeba druhý Jackson, kdo se narodil třeba tady, ale tak jako myslím si, že je dobrý mít nějakou trošku... Znát svoje místo. Znát svoje místo, ale jinak si myslím, že obecně prostě když něco baví a děláš to, tak zkrátka ono to k tomu směřuje a vymlouvat se na to, že jsi Čech, jako samozřejmě třeba i ta jazyková bariéra, jo. Když děláš hudbu teda v češtině, tak taky máš nějaké jako limity a zkrátka to je to vždycky o tom, že si zhodnotíš co, kam to chceš směřovat, jasný. A pak vlastně zatím jdeš v rámci nějaký reality, jako, která je třeba trošinku přehnaná, protože ty tomu věříš a je dobře, že tomu věříš a i lidi ti říkají, jsi blázen, ale ty neposloucháš a děláš to, protože tě to baví a tím se tam jako posuneš a to, ale myslím si, že jako limit, že si řekneš dopředu, narodil jsem se tady, tak jako už to mám těžký, je blbost, tomu nevěřím. Má Petr k tomu nějaký komentář? Já k tomu mám dokonce citát, tady krásný. To, Česká republika je stále jedno z nejtěžších kůví na noze.
lituju toho, že jsme se nenarodili na západě a nezačali tvořit hudbu tam. Je to kapela Skywalker a je to její 3 roky starý rozhovor. Já tuhle prezentaci považuji jako za strašně nešťastnou. Prostě já toho jako hned z několika důvodů, jednak já si fakt myslím, že to jde. A když se budeme bavit o téhle podobné muzice, tak jako například Sunshine nebo Woman, tak je prostě vidět, že když ta kapela má tak silnou tu vizi, jak už uměleckou, nebo prostě to, že se rozhodnou sadit na jednu kartu a prostě u těch Sunshine šlo o to, že se málem přestěhovali do Ameriky, protože byli prostě ochotní to udělat, tak ono to opravdu asi jde, čili já si myslím, že to spíše třeba otázka nějakého přístupu a chybí mi v tom třeba prostě ta jako reflexe, jestli třeba my jaký něco neděláme špatně. Druhá věc je vlastně, chci navázat na Filipa, že jako v tom žánru jako může být třeba vrcholových 20 kapel a jako je úplně jedno, jestli jsi prostě z Čech nebo prostě z Ameriky, ty se musíš dostat mezi těch 20 kapel prostě a buď to se ti to povede, nebo se ti to nepovede. A to, že jsi z Čech nebo ne, tak jako je v podstatě úplně jedno. A já si třeba naopak myslím, že jako kdyby se opravdu stalo to, že ty kapely, které se ohánějí tím, jak je to prostě těžký být Čech, tak kdyby ta kapela, nedej bože, se narodila prostě někde na americkém středozápadě, kde prostě na nejbližší koncert jdeš 1500 km autem a kde funguje pay to play, aby ses prostě vůbec někam dostal, tak platíš ty klubu za to, že tam můžeš hrát. Tak já si prostě myslím, že naopak je dost možný, že to někde je ještě těžší. Jo, čili já tuhle rétoriku strašně rád jako přijímám, protože já si vždycky řeknu, jako, hele, není to vlastně úplně jinak. Jako, já si myslím, že to je jenom takový jakoby, strašný emotivismus, který zakrývá nějakou prostě špatnou rozvahu, anebo jak říkal Filip, v podstatě takový nerealistický očekávání. Jo, prostě, jako, a možná jo, kluci, možná to chce jenom prostě makrt a počkat další 3 roky a třeba to půjde prostě. Já bych ho hlavně vůbec se kdyby nesrovnávala tu startovní stránku přesně těch Američanů a Čechů, jako my si vůbec nedovedeme představit, co jako muzikanti v Americe jako zažívají a jako už jako obyčejný občan, co ty tam zažíváš, jaké finance musíš vydávat na to, abys mohl normálně fungovat. Takže jako být muzikant, teď Berkeley chrlí každý rok prostě tolik muzikantů, kteří nemají práci vůbec, hrajou v metru, na ulici, aby se vůbec uživili a my tady budeme brečet, že my tady máme systém, který nás jako podporuje a budeme brečet, že nás nikdo neobjeví v Americe. No, tak jako. Já to ještě vnímám třeba jako jinak, že přesně. Já hodně sleduju prostě třeba skandinávskou scénu, která je hodně spjatá s akademií a jsou to lidi, kteří prostě, jak jsi říkala vlastně, že tam Berkeley chrví, tak vlastně všechny ty norský prostě akademie tu chrví, prostě stovky kapel. Ale ta kapela přijede tady, zahraje Roxy plno a v Norsku nikoho nezajímají, protože tam vidějí všechny ty kapely, že jo. A ty, jako když jsi v Norsku, tak tě nebude zajímat prostě to, že tam je 500 nových kapel. Jo, čili tam je ještě tady to nějaký kognitivní zkreslení, že naopak jako leckdy to, že jsi v sezóně, tak může být docela dobrý safe point a já třeba nesouhlasím ani úplně s tou češtinou, že třeba i vybitový čeština paradoxně pomohla. Jasně, jo, že když máš něco opravdu unikátní, do čeho zapadá ten jazyk, tak, jo, nebo už jsme doma, jo, tak vlastně jako naopak to může být strašně dobrý, ale samozřejmě u nějakého žánru, který už je prostě kodifikovaný, že má prostě nějaký písničky, nějaký zvuk, nějaký vokály, tak tam samozřejmě prostě to, že budeš rapovat v polštině, asi úplně jako to nebude. No, až pravdu, to jsem jako řekl blbě, jako určitě může být čeština i výhoda. Stejně jako i jiný jazyky známe, jako zrovna nedávno jsem přemýšlel nad tím a jsem slyšel cover verzi toho Dragosta Dintej, těch Moldavců, ne, takový to, tak jsem to slyšel jako cover. A to je třeba příklad, že nikdo vůbec neví, o co jde a oblítlo to celý svět. Jasně, jazyk to nemusí limitovat, ale myslel jsem to tak, jak to říkáš, no, že třeba žánrově, v některém žánru ta čeština asi jako bude mít trošku jako lehký limit. Může mít. Jako. A naopak, já si myslím, že jako my máme v rámci té naší malé republiky máme jako výbornou startovní pozici. My jsme vlastně jako na to, jak jsme malý stát, tak jsme relativně velmi známý stát. A kolik muzikantů tady v téhle jako republice reálně existuje, to je opravdu, to jsou velká čísla. A opravdu si ještě notabene, ten pro nás, co žijeme tady v Praze, já to sama znám, já žiju 20 minut od letiště a je to easy. Jako ve finále, když už se člověk dostane na tu správnou cestu, tak to, že člověk žije v Praze, ho vůbec nemusí limitovat. A notabene, kolik já znám jako umělců, kteří naopak, jak kdyby odcházejí z těch velkoměst a stěhují se třeba, už i z Berlína se stěhují sem, jako jo, protože prostě pro ně, kromě té atmosféry, tak to, že přesně máš tady tu malou zacentralizovanost, která jako chrčí nějakou energii, tak je pro ně prostě zábavná, zajímavá a nepotřebují tvořit v New Yorku a kde si podobně. Jako. No, ono už jenom jak se dostat ale na tuhle úroveň právě, aby byl člověk respektovaný trošku i v zahraničí.
Napadá mě, vlastně jsme se bavili zatím o takových jako spíš interních věcech, o samotném přístupu těch muzikantů, ale součástí i nějaká jako prezentace na venek, že by bylo super, kdyby tohle to bylo nějakým způsobem rozmyšlený přístup k médiím, ke kritice, k promotérům. Jaký nešvary se tady objevují, se kterými se setkáváte? Jako nejčastější asi nešvar jako promotérský. To byla jedna z mála věcí, na kterou jsem si jako myslela, že bych ráda, abych tady řekla. Je, že narážím na nekomunikaci promotérů na menších městech. Přijedeš v pátek prostě odehrát koncert a s tebou hrajou 4 další kapely, které třeba jsou žánrově si velmi podobné. A oni si prostě budou dělat skoro až na schvály. Jako. Je pravda, že my jsme to zatím koncipovali spíš jako z uměleckého hlediska, ale nějaký nešvary mají i promotéři, no, samozřejmě. Ale jak kdyby pro tebe jako pro umělce je to strašně demotivující, protože ty nechápeš, proč ti lidi se nejsou schopni jako domluvit. No. Jakože naopak pro to město a pro i tu uměleckou jako pro to podhoubí, které kdyby na daných místech funguje, by bylo daleko lepší, kdyby ti lidi nějakým způsobem aspoň, hele, když už se nemají rádi, tak aspoň si jako slušně říct, hele, přijede tady tenhle, ten bylo by asi fajn, kdyby prostě mi nehrála tahle ta kapela tady s touhle, protože se prostě budeme mlátit jako o zákazníky jako. A uškodí to tobě i mě. Je otázka, jako, jestli to je vždycky na schvál, no? Jestli no, samozřejmě. Třeba jenom špatná komunikace, ale což to, ale, je vlastně... Ale stále se vracíme k tomu, že prostě tam chybí ta komunikace. Aha. Mezi těma lidma, jako. To je zajímavý, no. Co mě vlastně vůbec nenapadlo, ale fakt to se taky děje, no. To jsem taky párkrát tak řečil. No. To právě s tím neznalostí a nebo nepochopení, no, ty situace. Neprofesionality prostě. A jsme u toho. A jsme zase na začátku. Co ty, Petře? Já přemýšlím jako o té sebeprezentaci, nebo respektive té mediální prezentaci, jako... Já právě si myslím, že je strašně důležitý, aby se u té kapely měl nějakou, nebo i když děláš booking, tak musíš mít nějakou přesnější představu, jak to chceš dělat. Hmm. A ještě jsme vlastně na začátku, když jsme se bavili o tom, že do určitý chvíle si můžeš prostě tu PR dělat sám, tak ono to jde opravdu jenom do určitý chvíle. Že pak už daleko důležitější jsou ty kontakty, které si vybuduješ. Hmm. A tam tě každý PR agent prostě vyklepe, protože ty furt se vlamuješ do zavřených dveří, zatímco ono už ho tam znají, že jo, prostě, jo, čili. Ale teď jsem chtěl mluvit o něčem jiným. Jako pro mě jako téma, se kterým se setkávám, tak je jako nějaká nerelevantnost v té komunikaci, v té prezentaci. Ještě bych se potom, pardon, vrátil k tomu bookingu, to je taky zajímavý, jakože někdy je ho málo, někdy je ho až moc. No, jasně. Potom se k tomu vrátím. Tak je to nějaká nerelevance, která je v podstatě jakoby v různých úrovních a v různých způsobech. Jo? Já říkám, dávám k dobru, když jsme učili jako studenty nějakou mediální komunikaci, nějaký základy, tak jsem tam dával jako příklad špatný tiskový zprávy, že jedna česká kapela poměrně malá posílala tiskovou zprávu do velkých novin, že ve zkušebně píše novou pecku. Což je prostě úplně skvělý, jako protože tu pecku vám nepošlou a pak vlastně zjistíte, že tu kapelu nikdo nezná. Jo? Takže je to prostě ten model, jako že ta kapela dělá něco správně, že jasně, starají se o svůj mediální obraz, mají se hned, mají nějakým způsobem vybudovaný kontakty, že to neposílají to, ale teď jim to přišlo a já jsem se na to koukal. Jako já jsem si fakt myslel, že jako je to nějaký aprílový vtip. Jo, ale je to, vlastně to ukazuje, že poměrně často jde nějaká v podstatě komunikace, která je nerelevantní, že tam neodpovídá, řekněme, tomu typu média, že něco že v podstatě tady je tendence posílat jednu tiskovou zprávu úplně všem a něco jiného to poslat prostě do mého webzinu, kde je jasný, že otisknou úplně všechno, protože prostě potřebují jedou na kvantitu. A něco jiného je prostě v novinách, kde jako přijde 60 tiskových zpráv a jako maximálně jedna jde někam. Jo? A je to na tom jako hrozně znát, v podstatě, že se jedeme na městí a samozřejmě to jako dost odrazuje. Druhá věc, která je v té nerelevantnosti, řekněme, tematický, tak je, že samozřejmě už tady začíná to, že i ty relativně menší subjekty tak jedou takový ten hodnotový marketing, že v podstatě nedáš se přímý marketing, ale děláš vlastně, poskytuješ třeba nějaký vyjádření k něčemu. A je takový blbý, když v podstatě nějaká začínající kapela odsoudí násilí na ženách. Ono je to jako per se, je to samozřejmě skvělý, ale v podstatě není jediný důvod to přetiskovat, že jako ty musíš mít prostě nějaký hlas na to, abys něco takového mohl udělat, protože pak to působí přesně opačným dojmem, že jako nějaká vlna, ty se s ní jenom jako pasivně chceš svíst.
A třetí, co ještě teda jako hodně, hodně velký problém, který je, tak ten teda znám jako z obou dvou stran, tak je dělat nějaký promo na koncert, který není ve velkém městě, takže se vrátíme k těm malým městům. A to si myslím, že by bylo dobrý, kdyby si v podstatě každá kapela v tom udělala jasno. Když chceš nějakým způsobem propagovat po svý ose koncert někde, nevím, Vysoké Mýto. Já jsem chtěl říct Ústí nad Orlicí. Ne, tak říkám, abychom nedělali reklamu nějakým městům, tak prostě nějaký 15 tisícový město v Královéhradeckém kraji, tak ty v podstatě máš, český kraj. Ty máš prostě buď to možnost jako použít ty univerzální kanály, jenže prostě to, že ti vyjde, i kdyby ti nedej bože prostě vyšla ta zpráva v celostátním deníku, tak je to úplně k ničemu. Jo, protože jako tak si člověk z Prahy přečte, že dneska hraješ prostě ve Vysokém Mýtě nebo v Ústí nad Orlicí nebo v Nymburku a to nikoho prostě fakt zajímat nebude. Ty, co můžeš udělat, tak je v podstatě zvednout telefon a obvolat redakci místních nebo krajských novin. A tam ti dost často řeknou, hele jo, jako klidně, akorát si řeknou o peníze, protože vědí, že to je něco, co rádi otisknou. Pro tebe to má tu přidanou hodnotu, protože to jde opravdu k, k tomu cílovému publiku, protože tam opravdu má šanci oslovit lidi mimo tu svoji obvyklou bublinu. Můžeš opravdu oslovit ty místní, kteří opravdu nevědí, co v pátek večer dělat a nevědí o tom koncertě, ale řeknou si za to prostě peníze. A teď ty bys vlastně v rámci té nějaké své představy o tom, jak chceš komunikovat, měl mít jasno, jestli tohle seš ochotný třeba dát. Jo, jasně, hrajem tam, prostě honorář máme tolik a tolik, tak my do toho z našeho dáme prostě tolik a tolik. Jo, čili proto si myslím, že je třeba dobrý mít nějaký, ježiš, nechci říkat mediální plán, to zní strašně, ale mít v podstatě, vůbec si položit tuhle otázku, jestli seš třeba ochotný si jako na to PR takhle nestandardně přispět. Jo, to si myslím, že je strašně důležitý a já se s tím v podstatě se setkávám v té podobě té nerelevance, že mě prostě chodí tiskové zprávy, že to je úplně skvělý, že nějaká kapela hraje ve Veselí nad Moravou, ale koho to v Praze prostě zajímá. No. Já už jsem byl svědkem názoru, že ty média je potřeba zahltit prostě, neustále se připomínat a tím spíš jako utkvíš v paměti, nebo si to aspoň můžeš myslet. No, utkvíš v paměti, ale špatně. Jasně. Mě by zajímalo, jak k PR přistupujou tady aktivní muzikanti. Máte to nějaký fígle, triky, jak nějaký balanc v tom? Já v tomhle nemůžu úplně jako být asi relevantní, protože já jsem dlouho, a vlastně do dneška to tak je, že ke mně drtivá většina jako zájmu o rozhovory a podobně ke mně chodí skrze sociální sítě. Já jsem vlastně pro svůj mediální obraz nemusela udělat téměř nic, kromě toho, jak vypadám samozřejmě. Což si přiznejme, hraje v tomhle tom směru hlavní roli. Ale zároveň to má tu výhodu, že za ty roky... Cože? Realistický přístup. No ale tak hraju na violončelo, jsem ženská, jsem blonďatá, no tak jako... Žijeme ve vizuální společnosti a rádi se koukáme. No, jasně. Dává smysl. Idiot nejsem, takže pro ně taky jsem asi zajímavá, že něco řeknu a že to není úplně jako scestné, že jo. Ale rozhodně to mělo za ty roky tu výhodu, že už jsem poznala přesně ty lidi, ta sítě je jako vytvořená ve chvíli, kdy třeba teď to byl konkrétně případ kapely Himalayan Dalai Lama, kdy my jsme měli teda za sebou nějaký label, ale ten label úplně neudělal tu práci PR, kterou měl udělat. A v ten moment prostě jsem řekla OK, tak jako v tom případě nastupuju já. A poslala jsem to tam, vyšlo to všude, kam jsem to poslala. Ano. A mělo to, jak kdyby, mělo to ten záběr, který mělo, jo. Ale to nebyla, to jsem udělala práci někoho jiného. Jasně. To měla být práce toho labelu, který to nasliboval, že jo. Takže rozhodně si myslím, že je to velmi, velmi důležité jako mít rozvrhnuté, jako kam, co, kde, jestli rozhovor, jestli titulka, jestli do televize, jestli tohle, je důležité mít jako, a přesně, to je strašně dobrý point, že vlastně, ano, já vím, že budu zajímat lidi v L, ale já vím, že třeba, že daleko větší záchyt nových lidí budu mít třeba z tady tohohle časopisu, jo, takže jak kdyby budu se snažit cílit opravdu i na místa, o kterých vím, že ty lidi mě tam neuvidí po 156., ale reálně to může mít nějaký smysl pro mě potom. Jak PR ovládají fast food orchestra? No, ale zase tak úplně moc dobře ne, ale vlastně souhlasím s tímhletím a my jsme taky vlastně po určitých zkušenostech se domluvili tak, že část se o to stará label, ale máme vlastně
člověka, který nám to dělá, který navíc přináší i ten realistický pohled, který my taky třeba občas nevidíme, že řekne, když nad tím sedíme, tak řekne, hele kluci, proč byste chtěli být tady, já když to tam pošlu, tak to tam nikoho nebude zajímat, pojďme se soustředit tady na to, kde o vás budou mít zájem a budou rádi s váma dělat rozhovor a má to pro vás tenhle ten smysl, tohle zároveň k tomu vymýšlí nějaký jako nadstavby. Já jsem třeba k jednomu za těch 30 let, nebo kolik si říkal, co hned, tak za ty roky nás nikdy nenapadlo, že vlastně máme tak hloupý název, proč nehrát v těch fast foodech, tak on to vlastně vymyslel k jednomu turné, že jsme vlastně před těma fast foodama dělali takový jako akustický, a bylo to domluvený s těma fast foodama, že tam jako přišli lidi za náma, který to viděli jako kamarádi, pak přišli nějaký novináři, kteří z toho dělali repku. A vlastně on vymýšlí takové jako věci, kterými nejsme schopni, že to není právě jenom, že se napíše článek, vydáváme desku nebo jedeme na turné, ale že vlastně vymýšlí nějakou věc, na kterou my tu kapacitu nemáme. A třeba bychom to vymysleli, a to si říkal zase předtím ty, že bychom to třeba vymysleli, ale pak bychom si řekli, není to trapný. A on přijde a řekne ti, hele, pojďte udělat tohle a my, to jo, dobrý. Takže vlastně jako jo, teď poslední roky už taky v tom jsme trošku jako vzdělanější, ale dlouho jsme taky měli, dělali tyhle nešvary, o kterých se tady bavíme, že jsme vydali desku a nějak jsme to jako rozeslali, tiskovka, vydáváme desku a vlastně mysleli jsme si, že se všichni z toho zblázní a že to teď jako všude vyjde a pak googlíš, kde to vyšlo, zjistí, že to vyšlo jako na třech místech. Tak teď vlastně tohleto máme jako nějak pokrytý ze dvou stran vlastně od toho labelu, od toho našeho Martina, který se o nás stará. Tomu publicistovi úplně jako tu nejhezčí věc vlastně, která mi na tom přijde super, protože už taky mám publicistku a přesně tohle to jako dělá, je, že ona jako buď mi pošle mail, nebo zavolá, nebo přijde prostě, ale řekne, ale mám tady tyhle ty věci, myslím si, že by ses do toho hodila. A tohle to by měla být práce jako toho publicisty, že ty vlastně nemusíš přemýšlet nad tím, jestli budeš muset dávat hlubokosáhlé rozhovory nebo něco. Prostě přijde někdo a řekne, hele, já tě vidím takhle a myslím si, že by prospělo, kdyby ses jako objevil tu. Třeba vlastně se tohle vlastně jsem ještě navazoval tady na to, co říkáš, když tam je jako nadstavba té hudby, mě na tom přijde taky dobrá, dřív jsem to jako nechápal, ale že vlastně třeba hodně cestuju a že teď jsem měl spousta jako rozhovorů, jako že jsem byl v různých cestovatelských časopisech a takhle a mluvil jsem o svých cestách, kdy vlastně jako je tam zase jakoby nová věc, jak dostaneš vlastně tu svoji muziku jakoby k jiným lidem, který by na tebe nikdy nezapadl. A mě by to třeba samotného fakt vůbec nenapadlo. Jo, že a navíc ani jsem neměl sebevědomí na to, že někam půjdu vyprávět něco o svých cestách. Jo. A vlastně najednou jsem byl v těch pořadech a zjistil jsem, že mi to vlastně jako i baví, že vlastně vyprávím věci, které jsem nějak nezužitkoval, ze všeho si píšu jako deníky, procestoval jsem toho fakt hodně. A vlastně i tohle to je, že vlastně ten člověk z tebe vytáhne to, co jsi. Jako a můžeš se odprezentovat jako realisticky a nevymýšlet, nevymýšlet blbosti. Desce, jako. Prostě co vlastně o něj ještě říct. Máme tady když tak dotaz zrovna na tohle téma, na mediální téma. Slyšeli jsme, kde je tisková zpráva nerelevantní. Jaká kritéria tedy obsahově a formálně musí splňovat tisková zpráva? Aby média téměř s jistotou otiskla. No, tak taková zpráva neexistuje. To je trošku triky. To je strašně triky. Jo. Když chcete prostě to, tak si vyberte jedno konkrétní médium, koukněte se, jako, jak píše, kdo tam píše, komunikujte s tím člověkem a napište do každého média prostě tiskovou zprávu prostě na míru. Jo. Na to není odpověď. Jo. Je to, spíš mluvím o té nerelevantnosti, že jako určitý typ zprávy byste měli posílat do deníku, určitý typ do České televize, určitý typ prostě do rádia, protože tam v podstatě, když to budou překvapit do nějakého jejich obsahu, tak potřebuje prostě jiný text. A samozřejmě, když napíšete nějaký generický text, tak to člověka vůbec nebude zajímat. Jo? Ale to podstatní, ta relevantnost prostě jako není o tom, jestli tam máte správně háčky, čárky, tečky, to vám jako každý promine, ale jde o to, že vy musíte mít prostě nějaký téma, který opravdu zaujme. A Každý den chodí prostě tiskové zprávy, které jsou, že ta kapela vydala novou desku. Jo? A teď vlastně je to na tom editorovi, že on si z těch x mailů za x dní v podstatě vybere třeba jenom jednu. Čili na to neexistuje nějaký recept prostě. Vlastně v tomhle ohledu jsme zapomněli zmínit jednu důležitou věc. Tady se bavíme jen o obsahu, ale nějakou roli budou hrát i vztahy s těma novinářema, že to nejde posílat úplně
střílet na slepou, že vydáváme desku a nazdar. To jsme se zpátky u toho, že vlastně, tady říkal Tereza, že vlastně jako to nemůžeš dělat sám, musíš mít, musí, jako je ideální mít někoho, kdo se tomu věnuje, protože na to jako nedosáhneš a ta tvoje kapacita, ty nemůžeš rozmělňovat, ty jsi tady od toho dělat tu muziku a třeba přispět nějakým svojí vizí, kdy vlastně toho člověka motivuješ a on jde k tobě zpátky a vlastně vytvoříte ten plán, ale když si to potom dělá ten člověk z té kapely sám, tak nemá ty kontakty a nezasáhne to, přesně to, co říkal, když vyjde těch desek 20, tak kdo to dostane, že jo? Ten, kdo bude pro toho člověka, co to vydává, nejzajímavější, ale... To znamená, že vybere někoho, koho už zná. Koho zná, no, ten je jednodušší, že jo? Bude moc napsat nějaký odstavec navíc, jako, a nebude mu to dlouho trvat. Ale já na to zkusím odpovědět jako úplně jinak, jo? Já vlastně, Filipe, jsem chtěl navázat už na tebe, že mně v něčem ta komunikace přijde často poměrně rutinní, jo? Že jako my se tady omezujeme na to, že prostě institut tiskový zprávy a institut rozhovoru, ale vy jste vlastně oba dva krásně mluvili o tom, že to jde taky přesunout úplně někam jinam, jsme mluvili o tom cestování. A že myslím si, že u nás jako celkově je podceňovaný jako nějaký, řekněme tomu třeba guerilla marketing, že v podstatě ty tam tu kapelu dostáváš přes něco úplně jiného v podstatě. No to je něco, co se vlastně stalo mně, že jo? No, já krze to, jak vypadám, že dělám modeling, teď se to zjevilo tam a teď se to jako všechno tak nějak jako začne jako propojovat, promiň. Ale já si myslím, že to může udělat každý. Jako každý má prostě možnost udělat něco, co je atypického. Ty můžeš udělat, řekněme, prostě uspořádat nějaký benefiční koncert, který ti, když to bude zajímavá kauza, tak ti prostě každý tu tiskovou zprávu samozřejmě jako otiskne a ty tam někde v podstatě v nějaký povědomí rovině už si zapíšeš, že prostě nejen, že děláš kapelu, ale že děláš v podstatě něco prospěšného. Čili je to potom nějakým způsobem přemýšlet jinak, protože ta rutinnost vlastně vyplývá z toho, že ty máš nějaký mediální prostor a je dobrý říct, že ten mediální prostor se vlastně pro kulturu strašně zmenšuje. Jo, že v deníkách prostě furt ubývá kultura, v české televizi je to v podstatě, kdyby nebyl art, tak je to taky docela tragický. A samozřejmě ty weby nějaký prostě se čteností po 100 kusech, tak to nemají šanci nahradit. Jo? V podstatě nemají jinou vážnost, fungují jinak pro jinou cílovou skupinu. A tady do toho role čím dál víc služujícího prostoru se vlastně vlamuje čím dál víc lidí, kteří si platí profesionální PR. Jo, čili tobě jako nějakému, a teď to opravdu bude znít jako špatně, ale amatérovi, který vlastně si to PR dělá někde na koleni, tak pro tebe je to samozřejmě daleko těžší pozice. Ale já si myslím, že ta reakce prostě na to nemá být, že ty máš dělat víc tiskových zpráv prostě a víc dobrých prostě, víc tiskových zpráv, nebo já nevím, jak to říct prostě, aby jsme se bavili o té podstatě, jo, že to není o tom, jaká je ta, že to je to, není to o tom, jaká je ta zpráva, ale je to o té přidané hodnotě. A já si prostě myslím, že v určitý chvíle je tohleto konání naprosto nesmyslný, protože ty tam tu přidanou hodnotu nemáš v podstatě jak dát. Ty to tam prostě neprolomíš přes tu řadu těch PRistů, který tam prostě stojí a je jednodušší na to jít teda, je úplně jedno, jestli se to děláš teda sám, nebo prostě na to někoho máš, ale je přesně dobrý to udělat úplně jinak. Jo, ať už je to prostě, jak jsi říkal, ty Filipe, s tím cestováním, že to přijde úplně skvělá reklama, a nebo v podstatě jakákoliv věc, jo, ty můžeš fakt uspořádat benefit, ty můžeš prostě nabídnout. Tady třeba v cizině funguje, že jakože nabídneš třeba exkluzivní stream desky předtím, než je vydaná. Tady to dělá málo kdo a myslím si, že kdyby si prostě i jako relativně menší kapela prostě zavolal do nějakých novin, hele, my jsme tady od vás, prostě chtěli bychom s váma domluvit nějaký jako biznis, že v podstatě tam bude exkluzivní stream naší desky, tak samozřejmě tady zase nastane otázka, ty noviny si za to možná něco řeknou. Ale jestli to není investice, jestli to není dostatečná investice, protože vlastně ty se dostaneš úplně mimo svoji bublinu k nějakým lidem, který by se k té hudbě rozhodně nikdy nedostali. Čili v té prezentaci mi přijde, že tam chybí to hlavní, totiž kreativita. Mám takovou otázku mimo soutěž. Vzpomněli byste si na nějaký dobrý příklad něčeho, co by se dalo nazvat guerilla marketing, že někdo zaujal média něčím, co vyloženě nebylo tiskovitý, nebyla to tiskovitá tiskovka? Vybavíte si něco? Opak disu a jejich klip kreslený. Jo? Jo, to je tak skvělý kreslený klip, že já jsem z toho byl úplně nadšený a já bych si tu kapelu v životě neposlechl. To zafungovalo. Jo, to je takový mladý rapperský kolektiv, myslím, že... No. A teď jsem říkal, jo, tak jako dobrý. Jako kdybych to slyšel někde v rádiu, tak to jako tak nějak poignoruju a teď jsem koukal na to a říkám, to je fakt dobrý prostě. Čili pro mě to asi to... No je tam prostě nějaké jako tajemství, vemte si, jak strašně zafungovalo Kitchenovy maska, že jo? To je prostě,
ve své podstatě, když já jsem ho slyšela jako poprvé v době, kdy začínal, tak to byl fakt jako hodně velký punk, co on jako hrál. Ale tím, jak to prezentoval a jak to schoval za tu masku a byla tam ta aura toho tajemství a něčeho navíc, tak to strašně jako, strašně to jako zafungovalo. Jako. Třeba dobrá ukázka teďka, já si myslím, že jak funguje jako guerilla marketing, nebo spíš to, že postavíš to na něčem jiném, je třeba Zea. Zpěvačka teďka vydala vlastně v karanténě novou desku, ale ona byla předtím už velmi známá jako tanečnice. A díky tomu vlastně ona měla už nějakou jako základnu a díky tomu se jí na tom povedlo, jak kdyby daleko líp postavit to, že vydává jako první desku a rozhodně to mělo daleko větší zásah, než prostě když nějaká slečna se rozhodne, že teďka já si vydám jako svoji první desku, že jo, ale měla už přesně něco na něčem staví a teď to vidíš i v těch jako třeba časopisech přesně, já má fashion editorial taneční tam, tohle, že se to jak kdyby propojuje potom mezi sebou, jako to si myslím, že je dobrá ukázka. No. Napadá tě něco? Právě nic jako takhle konkrétního nenapadá. Nad tím přemýšlím, nakolik jsou tyhle věci cílený a nakolik je to jenom vlastně to, že člověk někam směřuje a ty věci se mu začnou dít. No. Rozhodně, jako já říkám, třeba moje, to je můj konkrétní případ. Já jsem sice hrála, ale tak se to nějak jako celé propojovalo a i tím, že jsem prostě přijímala jako pozvánky jako do různých projektů, tak se to jako takhle postupně se to jako rozšiřovalo a rostlo to jako organicky, jo. Takže, ale to je právě to, čemu se vracíme potom zpátky, že my jako nějakým způsobem všichni rosteme, ale kde je ten moment, kdy si řekne, že teda OK, tak teď. A teď budu i promiň, že budu teď i ty věci, které jsou kolem mě, nejenom to, že dělám tu hudbu, ale i teď budu používat i všechno to, co je kolem mě, jako jeden package a budu to opravdu jak kdyby cíleně jak kdyby zužitkovávat. Jako. Za mě jenom z guerilla marketingu asi nezamýšlenýho jsou super pro mě Hentai Corporation, o kterých jsem slyšel 10krát v nějakých různých případech a to jsem vůbec ani neslyšel tu hudbu, ale už mi to utkvělo v paměti. Už jenom ten rozhovor, co? No všechno možný, no. Od Dačic přes tu Gunčíkovou, nebo jak se jmenovala. A tak to už je potom taková ta síla osobnosti, která prostě to na sebe naváže. Jasně. Prostě, že je to takový extrém, že ty to jenom vidíš a chceš to jako číst, to, že v podstatě skoro jak bulvár, jako, což mi přijde úplně fantastické zrovna na jejich úrovni, když jako ještě vezmu Radka, který je nesmírně inteligentní člověk a teď, když to jako se s tím propojí, tak je to úplně geniální. Jako. Teď jsi měl hezký rozhovor. Teď mají vlastně takovou novinku, že komentují věci v Top Star magazínu a podobně, že jo. Mě to pořád vyskakuje, že Hentai Corporation něco komentovali. Takže vždycky vidím, že něco psali u Lucie Bílý. A samozřejmě vlastně všichni, co to vidějí, tak komentují je, takže z toho... Oni z toho musí mít úplně jako žně. Tak to je fantazie. No to vidíš, tak já to tady pojmenuji jako bluvár, oni to teď reálně dělají, tak to je geniální. Teda. Ještě k té komunikaci navenek, jak pracovat, jako všichni pracují na tom, aby byli vidět, ale potom jak přijmout jako kritiku, když samozřejmě se nezavděčíte všem. Ježišmarja, to bych mohla tisíc a jedna pohádek o tom, jak mi říkají, tebe je všude nějak hrozně moc. Tak díky, jako sorry. Tady máš klíčenku. Jo, přesně, dej si koblihu a buď dobrý. No, nevím, no, jako prostě to ono do určité míry samozřejmě ta kritika je nesmírně důležitá, to víme přece, že je důležitá. Já ještě jsem vyrostla jako v hudebním podhoubí, moje máma je muzikantka, vyrostla jsem na Zušce, takže já jako tady tohle z toho jsem si tím jako hodně prošla, jako řešit, jako co, koho vlastně reálně poslouchat. A co se týče kdyby té kvality toho hraní, jak hraješ, tak to si myslím, že asi závisí na tobě, jako koho si připustíš dostatečně k tělu, že jsou lidi, kterým prostě důvěřuješ. Já vím, že moje máma, když mi řekne prostě svůj názor, tak vím, že to bude mít 100% jako ten, protože je to učitelka, že je mi to schopna říct, než když potkám někoho jako na baru. A kdo se ale třeba může potom jako odehrát, že, to je, že ten člověk je nějaký specialista. Kritiku. Ale z mediálních kritiků, no to je, já si myslím, že potom je už potom jako důležité umět číst mezi jako řádky. No. Protože potom se ti třeba stane, že něco čteš a prostě cítíš z toho, že to třeba není ani úplně jeho žánr. Nebo že vlastně ten člověk to poslechl i přesto všechno, že ho to vlastně nezajímalo a odrazilo se to potom na tom, jak to jako hodnotil. Teď se vám stalo, že jsme měli jako recenzi na Himalayan Dalai Lama, že to pojmenovali jako barvotisk.
já jsem si říkala, barvotisky, jako jak to myslíš, jo? No to je, když si necháš, když si jako v bytě uděláš jako... Kocoury. Ne, jako, no v podstatě, kocoury. Ale něco jako tapety, ale že si prostě uděláš barvotisky, ne, nebo že máš v hospodě máš ty generic jako obrázky, které tam jako dáš. A musela jsem to jako hledat, co tím ten člověk myslí. A, že, a říkám si, tyjo, tak jako teď vlastně nevím, jestli to mám brát jako urážku, nebo jako, jak to mám jako brát, nebo... Ne, víš, že prostě je to někdy, je to někdy takové jako divoké, no. Já jsem čekám, co vypadne tady odsud, víš teďka. No, mě by zajímalo ještě Fido. No já k tomu vlastně přistupuju tak jako třeba od lidí, ta kritika, to už jsem se nějak naučil jako za stolik úplně nevnímat, jako přesně jako od blízkých lidí, kterým člověk důvěřuje, tak to je super, jako nějaká zpětná vazba, zase je potřeba si být jistý, že ten člověk ti nechce třeba jako ublížit. Když nechci ten názor znát, tak se na to neptám a to mě docela dost vadí, když někdo mě to jako říká, aniž bych se ho na to ptal, zvlášť když ho ten žánr třeba nezajímá, jo, tak tam mě to docela dokáže i urážet, protože mi to přijde jako zbytečný, nebo já to posuzuju podle sebe, já prostě nepřijdu za člověkem, který hraje muziku, která mě nezajímá, navíc jsem muzikant, takže vlastně se snažím respektovat všechny žánry a zkrátka, když mě to nebaví, tak to jenom neřeším. No a od hudebních kritiků, mně někdy přijde, že jako kritika přesně je důležitá, je super, je to zpětná vazba, ty to vidíš nějak najednou, máš na to, ale když třeba někdo vyloženě se mu jako nelíbíš a zbytečně se na tobě povozí, tak ne, že bys jsem to nějak zažil často, nějak zase moc ty recenze ani nemáme jako na desky, co tak vždycky se něco někde objeví, ale zažil jsem to, že jsem vlastně jako z toho cítil, jako jsem si říkal, proč to psal teda tu recenzi, víš, jakože už jenom to, že ta deska stála strašných peněz, že opravdu jsme se na ní připravovali, že nás jako tolik a tolik muzikantů, a že jsme se fakt tomu věnovali, tak už jenom to podle mě si zaslouží minimálně 50%, i když se ti to vůbec nelíbí. A když ten člověk ti potom dá, jako že tady v tom případu, o kterém mluvím, ani nebudu říkat, kdo to byl, aby tam nechci nějak to už to ne, šířit, ale že jsme dostali prostě třeba 27%, tak jsem si říkal, to mi přijde prostě nefér, jako vždycky. Jo, že ta práce tam je a tak si vždycky představuju mysl toho člověka, jakože jdu psát tu recenzi a že prostě třeba neřekne svýmu kolegovi, hele, mě to fakt vadí, napiš to ty, já nebudu soudnej, ale on to stejně napíše a stejně ti tam pošle jakoby ten hate, který necítím jako kritiku, která by mě měla nějakým způsobem posunout v tom, co dělám, no. Ale spíš cítím, že on mě chce jako zadupnout. A jak tohle přijmout? Jak se s tím no, tak jako na začátku mě to vždycky jako zamrzí. Na začátku mě to zamrzí a pak si o něm řeknu něco, že prostě nějaký takový ten klasický fail, jakože si řeknu, a ne, vypadá jak debil stejně, tak víš, nebo prostě si to nějakým to způsobem... Je amatérismus. Prostě musí se, tak jako děláme to, co je vidět, tak musíme tohleto umět přijmout a zkrátka nemůžeš se naštvat. Prostě musíš to brát, že to je názor člověka a takový, tak to vždycky bude. Někomu se to bude líbit a někdo bude se úplně štítit to, jasně. Co děláš, tak to je, no. Co ty, Petře? Ne, ona to je, já o tom přemýšlím, protože ona ta situace je vlastně jako hodně taková symetrická, protože my tu kritiku neumíme přijímat a dost často ji neumíme dávat. Mm. Jo, ale spíš jsem o tom přemýšlím jinak, jak jsi říkal s těma bodama, ona je to hrozně relativní, protože jeden hudebník vlastně z okolí Mikuláši Chadimi, tak ten má zase teorii, že když se ti deska líbí, tak ji nemůžeš dát méně jak 100%. A tak to je prostě, jo, čili ty hudebnické představy jsou občas prostě to, a ono spíš je to vždycky kontextový, jo, protože jako ono to odráží to, jak ten člověk o tom přemýšlí a prostě i pro něj s 30% to třeba může být dobrá deska. Jo, ale spíš o tom přemýšlím, jako, že je to takový, že to, co tady jako, s čím se tady setkávám poměrně často, je tak jako je jednak, že ta kritika je trošku jako osobní, jako někdy to jsou opravdu takový jako až legrační prostě vyřizování účtů, což by fakt jako to se vyučit z jakoukoliv profesionalitou v jakýmkoliv prostředí, ale taky prostě od 90. let nezmizovat takový až jako
taková komická uraženost, a teď teda nemyslím tebe zrovna, ale taková až úplně komická uraženost prostě na nějaký recenze, jo, teď prostě proběhly nějaký kauzy, kde se prostě k recenzi někdo vyjadřuje takovým prostě strašným uraženým, prostě nevím, jestli můžu říct prostý slovo, prostě výblitkem, se nedá říct jinak, a já si myslím, že je to špatně na obou dvou stranách prostě, jo, ve chvíli, kdy ten recenzent to překročí někam, kde to být nemá. A jako zase já třeba někdy naopak ty recenze, jak jsi říkal, že jako ten, že by to měl dát kolegovi, je podle mě někdy hrozně cený, když si prostě jazzrockovou desku zrecenzuje pankáč, protože najednou tam máš pohled úplně odjinout. A může to být vlastně hrozně zajímavý, ale to může být třeba moje jako deformace, že to nutně nemusí být špatně. Mohl by to zmínit, třeba, že jde ten žánr mimo něj a pak ho vlastně jako jenom subjektivně popisuje, tak to je samozřejmě jinak, než když je to... Jakože naopak, když prostě pankáč napíše, hele, jako i jako pankáčovi mi to přijde srozumitelný, tak to je prostě skvělý. Jo, člověk to takhle třeba být nutně nemusí, ale jako opravdu si všímám na obou dvou stranách, že tam furt prostě fungují jako nějaký vyřizováníčka účtu. No a já jsem si na to nedávno vzpomněl, že v 90. letech vycházel časopis Bank a tam dokonce byla jedna stránka věnovaná dopisům a půl roku tam zuřila válka v podstatě o nějakou recenzi, jo. Tak jako, no, to bylo úplně skvělý a furt tam vyřizovali takový ty, že si tam kapely vyřizovali mezi sebou něco. Válka o názory, takové docela aktuální téma, co? No, takže jako, no, jako ten osobní rozměr tam je furt a myslím si, že by to mělo jako... Mým oblíbeným prostě citátem z Kmotra, jako není to osobní, je to biznis. Ale stejně jako by ten recenzent tomu měl přistupovat v ideálním případě co nejobjektivněji, tak já bych tomu měla přistupovat jako umělec v ideálním případě co nejprofesionálněji a prostě vyslechnout si to, protože mi to teoreticky by mělo něco dát, jako. Jo, to je právě ono, že tam může, aniž by to třeba bylo prostě zjevný, tak tam může být něco, co pro tebe může být strašně cenný. Prostě jako jakýkoliv postřeh vlastně může mít jako v podstatě nekonečnou cenu, jo? Protože to je člověk, který to vidí opravdu z nějaký perspektivy, kterou nemáš. Je to tak. Podíváme se na nějaký dotazy. Koukám, že se jich tady nahromadilo dost. Neprobírali jste ještě amatérský projev muzikantů na pódiu? Ne! Přitom řada frontmanů neumí ani komunikovat, celá kapela se chová arrogantně ke zvukaři i fanouškům, to budou asi extrémy. A v neposlední řadě se kapela neumí sladit ani vizuálně. Na pódiu působí divně. Jak by kapela měla profesionálně působit na pódiu? Dá se to nějak definovat? Tak jak chtějí. To je prostě... Aby to bylo uvěřitelné. Jak kdyby ta autentičnost, bych řekla, je to klíčové slovo tady. Prostě jsou lidi, kteří jsou autentičtí v tom, že prostě hrajou v tom, v čem přijedou. Pak je, já to znám z první ruky s Vladivojnou, ta je prostě autentická, když přijde prostě v kostýmu. Jako jo. Je důležité, jak kdyby v tomhle směru neustávat a hledávat tu svoji cestu, která opravdu, ve které ty se cítíš komfortně. To, že se chováš jako kretén ke zvukařovi a k technikům, to je jenom věc, která se ti potom jako vrátí. Co si budeme povídat? Takže naopak, jak kdyby, co se týče jako komunikace s lidma z toho klubu a podobně, naopak dělat všechno pro to, abych já byla s těma lidma za dobře, protože nikdy nevím, kdy budu potřebovat jejich pomoc. Jako navíc prostě každý má právo sobě by vyspat, takže jako nikdy nevíš, jestli prostě jenom ten zvukař tam ráno v 8 nemusel být a zvučit katapult prostě a teď je 9 večer už je prostě unavený. No. To oblečení, to je takový, zkrátka přesně jak jsi říkala, no, a že některé ty kapely jsou tak jako přirozený, když přijedou v tom, v čem žijou, třeba ty punkové kapely, že jo, nebo třeba kdyby si představit, jako... že by přijeli Zrní a hráli by jako ve Smutkinzích, jako dovedu si to představit, ale není to jak kdyby jako... Víš co, není to tak, že si to tak představím, já si představím zpěváka s bosýma nohama, s provaným tričkem, takhle já ho vidím, že? Takhle já to taky jako vnímám, že to je ta přirozená a hlavně třeba v té kapele může vzniknout jako nápad, že třeba budou hrát v nějakých těch oblecích, ale když tam jsou tři lidi z té kapely, který se v tom fakt nebudou cítit, tak to vlastně nakonec nebude přirozený, takže že někdy je lepší, že ta vizuální stránka je jako třeba divná, ale zároveň uvěřitelná, než když je jako vymakaná, ale ty lidi se v tom necítí, takže a nadávání fanouškům to má zase, jsem si vzpomněl na ty HNT nebo na NoFX. Prostě když má ten zpěvák tu osobnost a baví ho to a je to vtipný, tak si to může dovolit, ale samozřejmě to není úplně jako za normálních okolností moc vtipný, ale může to být vtipný. Jasně. Tady je hezká otázka od někoho. Vzpomínáte si na to,
Byste se jako úplní amatéři zachovali vy sami? To mnohokrát, že jo. Samozřejmě to, už to, co jsme tady zase řešili na začátku, tak vlastně ta kapela, než měla svýho manažera, tak jsem to dělal já. A já jsem vlastně úplně strašný. Takže na organizační věci tohle typu, takže mi někdo zavolal a já jsem si nic nenapsal, pak jsem hledal to číslo, že jo, volal jsem zpátky, domlouval jsem kluky, skáněli jsme auto, všude jsme byli pozdě, jo, že vlastně my jsme dělali všechno takhle. Jako amatérsky vlastně spoustu let, takže to až k tomu muselo dospět. Jasně. Do nějakého, kde už to prostě nešlo a měli jsme i docela, jako bych řekl, i blbou pověst v tom, no, že jsme, jako jezdili jsme docela pozdě, no, vždycky na koncerty, že jsme, nějak tak se řeklo, jak hrajeme od 8, tak jedeme v 6, to tak stihneme. A tak jsme vlastně si nějak začali uvědomovat, že tam chceme být radši 2 hodiny ještě před zvukovkou a mít to celý připravený, no, tak jsme k tomu nějak směřovali a tak, no, za mě teda. Terezie? Jako rozhodně by se našlo jako pár momentů. Já teda bohužel jsem ten typ člověka, který jako velmi tvrdě nesu, když se stane nějaká chyba, která je na mě. Takže já se to snažím jako úplně maximálně eliminovat. A vzhledem k tomu, jako jaké penzum jako práce dělám a s kolika lidma jako spolupracuji, já si moc nemůžu dovolit chyby, protože prostě pak se stane, že já někde na něco jako zapomenu a prostě se to začne na mě jako celé sypat, že tam jsem slíbila někomu hraní tohle. To se nesmí stávat tady pro mě. Já se považuji za praktického punkáče, já mám prostě ráda svůj punk, jako, ale zároveň kdyby se snažím se kdyby být vždycky ta, která má vždycky všechno, protože je to pro mě jako jednodušší pozice a nejhůř jsem naštvaná na sama na sebe, když se něco stane, a pak jsem protivná jako na všechny. V rámci jak kdyby Vivaldiana se to třeba taky jako skvěle projevovalo, tam jsem to viděla jako v přímém přenosu, jak někdo se třeba přesně ožral, udělal tam jako bordel a už si nezahrál, že jo. A to jako nechceš ve chvíli, kdy se děje ti něco takového. Jako naposledy, co se mi stalo takový jako fail, a to jsem se teda styděla jako hrozně, je, že jsem hrála na svatbě v době covidu a zapomněla jsem prostě informaci, že to je jako venku, takže já jsem tam přijela jsem jako relativně, že už jako za chvíli jsem měla začínat a já jsem zjistila, že mám jako hrát venku. Tak jsem byla fakt jako nepříjemná, ale byla jsem nepříjemná na ně a místo toho, abych jako zjebala sebe, že to byla moje jako chyba, jo. Takže jasně, že se to stává, ale to je jedna z věcí, kterou jak kdyby se snažím dělat hodně sama pro sebe, protože vím, že to prostě moje okolí potom ocení, je prostě tyhle věci jako nedělat, tyhle chyby, jakože prostě i díky tomu třeba hraju ve Vivaldianu takhle dlouho, protože prostě mám jako zájem v tom, jak kdyby v tom vydržet. Jasně. A prostě věci typu, že chodíš pozdě na srazy, nebereš telefony, neodpovídáš na maily, já nevím, prostě přijdeš pozdě na zvukovku, bavíš se během zvukovky, žereš během zvukovky, já nevím, prostě jako těch věcí je spousta, jako jo. Můžeš si jenom vybrat, ale prostě důležité je, kdyby tomu věnovat pozornost a prostě dělat to pro sebe a ne pro nikoho jiného, jak kdyby, protože když to děláš pro ostatní, tě to stejně žere, že musíš a tohle to. Ne, ty to děláš pro sebe, ty chceš být ten dobrý profík, jako. Takže ty to děláš primárně pro sebe, že jo? A měla jsi to od začátku, fakt, jakože hele, už od začátku jsi byla takhle... Jo. No tak já, víš co, já jsem začala jezdit v orchestru s orchestrem jako po Evropě, když mi bylo 12. Mně se jako nikdo neptal na to, jestli jako já si jako představu, že bych si radši šla hrát s panenkama, nebo šla jako ven popít první pivo. Mě zajímaly úplně jiné věci a jako já jsem se viděla opravdu úplně jinde. A to když chceš, tak musíš. No, tak to je jiná zkušenost. No, my jsme to fakt jako na tom začátku, že já jsem to ani nechápal, že my jsme prostě měli první koncert a najednou jsme měli hned druhý, třetí, čtvrtý, jako a v té době prostě ty lidi, ten žánr byl jako na vzestupu, tak tam na to všichni chodili a jsme jeden rok měli 130 koncertů a já jsem, že zvedal sluchátko, že a domlouval jsem ty věci a absolutně jsem to nechápal, protože jsem nebyl schopný organizovat tu kapelu. Jo, takže mě se to jakoby dělo samovolně, až pak vlastně, když jsem začal přesně, jak říkáš,
protože mám taky tenhle ten pocit, že vlastně nechci mít žádný kostlivce, nechci, aby neměl jako to okolí nahlíželo, že to takhle, tak to už nebylo únosné, aby se to dál takhle dělo, a uvědomoval jsem si, že je potřeba k tomu jako přistupovat profesionálně. A na začátku já jsem to vlastně, proto jsem mluvil o tom, že vlastně v tom začátku jsem tu profesionalitu u sebe neviděl, že jsem ji necítil, jako, že jsem vlastně ji nechápal. Proč bych měl být profesionální, aniž mi najednou jakoby došlo, že dělám něco, co chci dělat, jako doopravdy. Jo. Předtím jsem to jako věděl, ale jenom, jakože jsem to dělal. Jenom jsem to dělal. No. Samozpádem. Jo, ten pocit zadosti učinění ve chvíli, kdy prostě, já mám ještě teda vystudovanou produkci na AMU, jo, takže jako pro mě je to, jak kdyby, jo, my jsme tady stejný tým tady, jako, ale ve chvíli, kdy prostě, ten pocit zadosti učinění ve chvíli, kdy ty prostě si něco jako plánuješ a ty si řekneš, ok, bude to tak, potřebuju tam tohle a teď přijdeš a všechno tam jako reálně je, to je fantazie, že jo, a jenom tak jako na závěr tady k tomuhle tématu bych jako ráda ocitovala naši bývalou manažerku z Vivaldia na Teresku Petráskovou, protože ta jako řekla úplně geniální větu, že jakmile máš skupinku nad 3 lidi, je to zasraná školka, tak se k tomu musíš chovat. To znamená, že kdyby ty seš jako vedoucí nějakého jako týmu, tak prostě opravdu jak třeba k tomu přistupovat jako opravdu polopatě. A pak to funguje. Jo, muzikanti jsou děti. No, nebo i v jiných oborech, ale u muzikantů to platí dvojnásob, no, že potřebuju ten dohled, tu učitelku. Je to tak. Co ty, Petře? Ty jsi tam moc kýval na tu otázku. No, já tady s sebou jako vrtím, já spíš jako prostě to mám úplně v obráceně, že jako já si připadám, že je skvělý, že prostě ve 40 se každý den aspoň jednou věcí strapním a aspoň jednu věc udělám špatně. A přijde ale mi to, jako to dělám taky, furt dělám, ale čím děti, to je normální. Přijde mi to právě úplně skvělý, jako jo, takže to. Ne, samozřejmě jako to, samozřejmě jako já se snažím i jako pracovat nějak se sebou a vždycky se to daří, takže já mám takový období, že když jsem třeba vypadl z psaní a pak jsem se do toho vracel, tak jsem se opravdu připadal prostě jak nějaký páťák, který tam píše na psacím stroji nějaký slohový cvičení, přemýšlí o každý větě, čili to bylo jako hodně zajímavý, jako, a to byl teda jako, to byl meta-amatérismus, jo, to bylo úplně něco strašného prostě, a já jsem o to opravdu, a propadal jsem tý malověrnosti, jsem říkal, tyjo, to snad nikdo nebude, Jo, čili jako já to samozřejmě i v rámci toho, že si uvědomuji tohle, tak já samozřejmě ty chyby, jako, o kterých se tady bavíme, tak to nikomu nezazvím, že to úplně chápu. A hlavně se tady celou dobu bavíme o tom, že je to systematická práce. My se tady bavíme hodně o tom, v podstatě, že po těch lidech chcem, jako, my na ně kladem obrovský nárok, aby se fakt prostě kousli a jeli. A ne každý na to prostě třeba lidskými vlastnostmi má a nemůžeš mu to mít zazví prostě. Jo. Jsme se bavili, že jo, předtím o těch elektrikman, že jo, tak u těch by to bylo naopak na škodu, kdyby to fungovalo takhle, že jo, tam se očekává, že přijedou pozdě, budou opilí, budou padat z pódia, vynadají všem pod zvukaře. Já se nevím, ale když jdu na kapelu, kdy ti někdo padá z pódia, že z toho nemá žádný koncert, tak jsem jel naštvaná potom, takhle jsem si to užila z Prodigy na Zigetu a byla jsem hodně zklamaná, jako hodně zklamaná. Že od těch se to neočekává, nebo jo, nebo neočekávalo. Já čekám, že aspoň řekne něco, ty jo, ne, že bude úplně auto, jako, no to je jedno, to je. Ale jako je to dobrý příklad. No. Ne, jako samozřejmě máš úplně pravdu, jako já tady mluvím z pozice, jak bych byla nějaký jako budha tady, který má všechno jako vyřešený, no to teda rozhodně ne. Ale zas na druhou stranu prostě já, jak kdyby, jak dlouho si říkal, že máte tu kapelu? 40 letům zhruba. No, tak já hraju 22 let. To znamená, že až budu v tvém věku, tak já to budu mít ještě jako jednu tolik, že jo? Takže jak kdyby já už ty zkušenosti za ty roky mám a ještě já jsem vyrostla v prostředí, kde to bylo cíleně kultivované a já jsem byla učena od začátku k tomu, že jestli chci být jako profík, tak se tak potřebuju chovat. A že jestli chci se tomu věnovat opravdu naplno, tak nemůžu dělat určitý typ jako blbostí a prostě, že to s tím bohužel nejde v ruce, jako jo. Myslím si, že jako je jedna z ikon, jak kdyby za všechny, která jak kdyby je dokonalá ukázka toho, jak kdyby, když makáš a máš ten cíl, tak je vyloženě Beyoncé, že jo. Je to extrémní případ, ano, ale to je člověk, který jak kdyby cíleně od začátku na tom šlape a vlastně zaměřuje se na to, nedělá bordel, prostě jo, jak říkám, extrémní příklad, ale vidíte to, že ten člověk vlastně opravdu je tak extrémně zaměřený na to, na tu funkčnost,
Pardon, já jsem si jenom představil, jak jsme se bavili o tom, že někdo nedává fanouškům, jak jsem si představil jako Beyoncé v roli Electric Mana, jako jak nedává fanouškům, jak mi to přijde prostě strašně vtipný. Jako ta představa je hodně zajímavá, tak jako jo, ne, jo, že jo, ne, to... že jo. Tak já bych chtěl, klidně, aby mi zanadávala, abych to brala. Jako osobně tobě, jo? Tamhle... Jo, prosím tě, nezanadávím. Bondyně ve 22. řadě. Jo, tohle. Tej se mi nelíbíš, brudně. Ne. Ale jako rozhodně důležité je prostě hlavně ta myšlenka toho, že chceš, aby to byla ta cesta. Jasně. Že to chceš prostě. Nikdo ti nebude nutit, že to má být takhle. Na to přijdeš stejně časem sám, co ti funguje, nefunguje. Jako. Ještě jednu oblast... jsme nezmínili. A to je booking koncertů. Kolem toho tak jako kroužíme, 130 koncertů ročně, tohle. Že chceš na tom makat a chceš hrát hodně, ale ono to má taky svoje limity, že jo? Musí to být nějak jako vybalancovaný, nemůžeš čekat, že... Počítám, že z fast food orchestra jste něco třeba takového zažili, že nemůžeš počítat s tím, že každý rok budeš 130 koncertů, odehraješ. To už vůbec, to už to je takovýhle číslo už... Víš, jako, nereální, no, ale... že to tak jako uškvaříš celou tu kapelu, že už potom příští rok už na tebe nepřijdou? No tam je jako víc rovin, že jo. Za prvý limit té země, těch měst, do kterých nemůžeš jezdit, nebo můžeš, ale přesně vyšťavíš si to tam, pokud jako budeš objíždět tu republiku furt dokola, co jsme dřív dělali, dřív to bylo normální, si hrál furt prostě každý víkend. Dneska už to nejde, potom vlastně jsou tam i nějaký ty finanční stránka věci, že pokud jako tam pojedeš zadarmo, tak můžeš hrát celý rok, že jo? Protože vlastně nikomu tím nevzniknou zásadní škody, vždycky někdo přijde, aby se zaplatili ty nějaké jako věci, jako co má ten klub na zaplacení a ty. No a ale vlastně jako je to, myslím si, že to ani nedává moc už smysl jako hrát všude a furt, že je dobrý to mít vymyšlený, jo, že všichni bychom chtěli, ale tak prostě pracuje s nějakým teritoriem a... Existuje v tomhle nějaký návod, jako kde je ten správný balans? Podle mě, když jsi na začátku, tak máš hrát furt a potom to trošinku jako vydělat tak, aby ty lidi vlastně to pro ně bylo třeba jako zajímavý, no. nebo já nevím. A bych řekla, že v tom by měl jako se projevit potom i ten booker, aby byl schopný jako zhodnotit jako tu návštěvnost a jako tu výnosnost. I s tím třeba se to, jak se to bude křížit se zájmem v médiích, s tou publicistikou, jako. Takže to už je potom o tom, aby ten tým byl jako dobře šlapal spolu a vlastně nějakým způsobem byli schopni jako aby to nepředimenzovali, no. A balanc ještě kluby a festivaly taky. No. Že vlastně jsou to dvě odlišné věci, kdy v tom klubu spoléháš jako vyloženě jenom na sebe a na tom festivalu se často spoléhá na ten pakl více kapel toho line-upu a tak. A vlastně myslím si, že hodně kapel u nás, jsme hodně festivalová republika, takže léto se hraje většinou hodně a přes ten rok, že už si lidi fakt naplánují, že si udělají třeba to turné na podzim a na jaře, nebo jenom na podzim a na jaře třeba se věnují něčemu jinému, nebo jasně. Tak. No. Měl by Petr k tomu nějaký komentář? Asi ne, to je takový pro mě neznámá země úplně. Jako. Podíváme se na nějakou další otázku. Je tady pořád hodně. Jaký konkrétní amatérský projev muzikantů považujete za největší smrtelný hřích? To se trošku vracíme jako oklikou úplně na začátek. Co vás nejvíc štve? Nejvíc štve? Asi nevím, jestli mě to nejvíc štve, ale vlastně je to taková jako zajímavá věc, která mě strašně fascinuje, že se děje velmi často. A to je, že ti umělci nevyužívají služeb produkce. Oni něco potřebujou, ale vlastně se nejdou říct o to. Takže ty potřebuješ něco jako vyřešit, jako v rámci zvukovky nebo něco tohle. A ten člověk prostě... Já tomu nerozumím, jo, ale třeba hrál jsem s jednou zpěvačkou prostě a ona, no víš, já bych potřebovala tohle. Já jsem říkala, proč nejdeš za produkcí? No víš, já se bojím, já si to říct. Říkala, tyjo, tak se mě děláš srandu, ta ženská je tady, to je její práce. Tě obhospodařovat.
A kdyby nevyužíváš, že kdyby na 100% ten plný potenciál, co kolem sebe máš, no asi to je jako věc, která mě... Že není to věc, která by mě vadila, ale spíš to beru jako, že to je škoda potom, spíš, víš? Vím. Víš, to je dobře. Kluci napadá vlastně co mě. Jo, mě napadlo taky jako vlastně, že to mám podobně, že některé věci beru jako škoda, že třeba jako nedodělaný desky, nebo v podstatě jako uspěchaný desky. Mně přijde, že spousta kapel má desku a ne, že by tam to neměli, ale že není strašně tvačí, aby ji měli. A je to třeba prostě produkčně nebo vůbec jako myšlenkově jako takový nedozrávý. A čím si to vysvětluješ, že spěchají desku? No to bude asi u každé kapely úplně jinak, ale jako je to prostě taková meta, kterou já úplně chápu jako tu psychologii, že chceš mít desku, protože dneska už se na demáči moc nehraje a takovýhle věci, ale v podstatě na singly už vůbec, že jo? Ale chceš mít v podstatě desku, je to nějaká meta, kterou chceš mít. A často si myslím, že to třeba může být jenom tom, že si objednáš studio dopředu a vlastně pak to na poslední chvíli tam někde lepíš, abys to vlastně vůbec měl materiál, aby to nějak bylo naskoušený a je to tak, no. A některý... Že říkáš, že na singly vůbec mě přijde, že vlastně desky skoro nikdo netočí, že všichni točí singly. Záleží nebo... na scéně, no, jak který žánr. Jasně. No, ty... ne, že vlastně... V těch tvrdších se na desky hrají pořád. No. No, ne, já také hraju na desky. Já také, jako mně přijde, že to je jako podstatný, že vždycky vidím to, že to ohraničí určitý období, kdy ta deska vzniká, že vlastně je to vždycky nějaká etapa života, kterou ta kapela projde, že jako chápu je druhý přístup, protože vlastně díky tomu singlu, těm singlům jsou průběžně vidět interpreti, takže vlastně navíc ta deska stojí už dneska jako vlastně hodně peněz, jako samozřejmě se to dá udělat, jako jak se říká, levně, ale moc v to nevěřím, no. Věřím spíš v to, že se do toho jakoby investuje čas a peníze, aby to bylo pořádně. Takže vlastně pak jako třeba ten single, ale jako mi to zarazilo, jestli to říkal, že mi přijde, že všichni spíš se prezentují dneska singlama, jako jasný třeba u hardcore nebo takhle metalu. To nefunguje samozřejmě singly moc, ale jako obecně jsem myslel. Já jsem myslel v té přinesení rovině, že dřív jsem měl jako single jako fyzicky v ruce jako nějakou metu. Samozřejmě tohle to je... Jasně, tak to jasně. Nějaký potravní řetězec kapely. Přesně, jako... Nemůžeš přeskakovat fáze. Dovolená v Jugoslávii. Dobrý den, myslím si, že není problém v tom, že muzikanti u nás se nechtějí posunout na profesionálnější úroveň, ale v tom, že neví jak. A neví, co dělají špatně. U nás, co vím, chybí jakýkoliv strukturovaný vzdělávací program pro muzikanty, který by byl zaměřený na management, booking a podobně. Máte nějakou vizi, jak by tento nedostatek vzdělání u nás bylo možné změnit? Takové školy u nás existují. Jmenuje se AMU Akademie muzických umění, je Janáčková Akademie muzických umění. Existuje tam obor, který se jmenuje hudební management, takže reálně to opravdu existuje, kde se to člověk může naučit a není to jenom o téhle škole, může člověk samozřejmě jít třeba na Erasmus do zahraničí podobně. Existuje i art management na VŠE. Takže kdyby oficiálně jít studovat něco takového, kde se člověk může tuhle strukturu naučit, jak fungovat s PR, s bookingem, jak tohle existuje to. Ale otázka, jestli se tím člověk chce kdyby zabývat kdyby na škole. Z vlastní zkušenosti vím od lidí, kteří jsou takhle od fochu, že 99% z nich k tomu přišli jak slepí k houslím a že je k tomu dovedlo spíš jako to, že mají nějakou určitou sadu schopností a ty následně jako potom rozvíjeli. Jo. Takže ve chvíli, kdy vyhledáte někoho jako takového, tak prostě myslím si, že kolikrát je výhodnější najít někoho, kdo je vloženě nadšenec a který pro vás se bude chtít rozvíjet. A bude prostě hledat ty cesty, jako jak to udělat, protože to za vás nikdo jiný neudělá. To je za mě jako asi nejjednodušší způsob, jak k tomuhle s tomu jako přistoupit. A notabene v dnešní době sociálních sítí a Instagramu a všeho. Už úplně neberu jako větu, že nevíme, jak na to. Těch způsobů, jak na to, najdeš návodu XY. Jako, jo. No to je možná ten opačný problém, že... Jako, že těch informací tolik myslíš? No, že chceš, že vlastně hledáš tu autoritu, která ti řekne, vracíme se zpátky k tomu, že opravdu, jak kdyby takový lidi u nás v podstatě skoro nejsou. Jsou to lidi, kteří jsou, ano, tyhle ty autority, kteří ti řeknou jak, tak to jsou lidi, kteří už jsou v oboru, ale 25 let a mají za sebou spoustu zkušeností, že jo. Ti vám řeknou, že tohle funguje, tohle nefunguje, tohle. A jak už se vracím taky zpátky k tomu, k těm lidem se dostat je velmi těžké. A ono je taky jako otázka, že neexistuje nějaký univerzální návod, který od někoho odkoukáte. No.
a ono to bude fungovat. Jako celkově ten tým je, jak říkáš, že tomu vlastně všichni věří, ty nadšenci jsou vlastně nejlepší, že vůbec není třeba důležitý si najít tenhle ten typ fotil tady tu kapelu a ta má super fotky, ale spíš mít třeba i jako člověka, který není tak, ale on s tebou chce spolupracovat. Ty se s ním bavíš a víš, že on s tou kapelou chce fungovat, že vlastně ten tým by měl být tvořený z lidí, kteří tomu věří, než tam mít lidi, kteří to dělají jenom proto, jako když jsi malá kapela a povede se ti sehnat jako nějakého fakt skvělého manažera, který si ti veme jen tak jako a má tě tam jako 15. kapelu, tak ti to taky nepomůže, stejně ani u bookingu, protože on si tam na prvním místě stejně bude bookovat to, co mu jako v první řadě přináší ty peníze, ale když se ti povede najít nadšence, který třeba nemá tolik zkušeností, ale jde do toho jako po hlavě a věří tomu stejně, jako ty věří svojí muzice, tak si myslím, že to funguje mnohem víc. Mnohem líp, no. Když přijdeš, jako, že to je otázka ještě na něco jiného, že tam to je o to, že vlastně teďka se objevuje za posledních pár let spousta vzdělávacích programů pro kapely, jako booking, PR a podobně. A v tom to je... V tom souhlasím, že to je nějakým způsobem v podstatě nahodilý zatím. Ale prostě já beru jako obrovský plus a jako obrovský krok dopředu, že něco takového vůbec existuje. A ono potřebuje, to bude potřebovat prostě třeba 10 let na to, aby se z toho vytvořil prostě nějaký kompaktní systém. To chápu jako oprávněnou námitku, ale já bych byl rád za to, že vůbec něco takového máme, ale věřím to, že se to v podstatě nějakým způsobem vyvine a že tady k těm věcem jako přibude to, o čem jsme se bavili, jako nějaký základ toho projektového managementu nebo něco takového. Když se na to podíváme i do historie, kdyby nestudoval se historicky hudební impresario, jak kdyby i v 50., 60., 70. letech to byly vyloženě biznismeni, co dělali ty kapely. To nebyli lidi, kteří prostě šli a řekli, no a já si půjdu vystudovat prostě tady produkci a budu to k tomu dělat. Takhle to nebylo. Jako tohleto, řekla bych, že tohleto víc než cokoliv jiného je obor. Management všeobecně je prostě obor, do kterého jdou lidi, protože mají ty schopnosti víc než aby věděli, že jo, tady tohleto je přesně to, co budu studovat, tohle budu dělat, ale spíš se k tomu jako svýma schopnostmi postupně dostanou. Nejen ten management, prostě tak za pochodu se člověk učí. Každým dnem. No to je vlastně ve finále jeden z nejrychlejc vybírajících se oborů, jako mimochodem, jo. Takže to vlastně hovoří v ten prospekt toho, jak kdyby najít někoho klidně, kdo prostě opravdu bude váš hráč a bude za vás kopat, no. Padla tady spousta myšlenek. Pojďme udělat nějaký shrnutí, pojmenovat smrtelný hřích, to se mi líbilo jako termín. Pojďme pojmenovat třeba 10 nebo 12 smrtelných hříchů, čeho by se tady česká hudební scéna měla vyvarovat, aby bylo prostě lepší. Potřebuji slyšet. Ne, počkej, nejenom Petre. Ne, tak nejdřív vymyslete vy vašich 6. Jo, vy vašich 6, já nevím. To je těžký, no. To fakt jako ten návod, nebo jako soudit to, jak říkám, no. Návody neexistují v tomhle tom, no. Neexistuje nic. Já si fakt myslím, že dělat to, co člověka baví a vytrvalost a píle k tomu, vytrvalost a píle a že se pak prostě přirozeně člověk většinou, když to opravdu dělá jako poctivě a všichni tomu v tom týmu věří a někam jdou, tak se tyhle věci sami začnou často jako dít, jo, protože když se vlastně koukne na kapely, který nebo interprety, který jsou slavnější, tak vlastně u nich těch failů je míň, ne? Nebo jako není to jako stoprocentní, ale většinou ty chyby dělají teda ty, jak si tady mluvíme, amatérský, což není nic špatného, prostě je to koníček, ty lidi třeba k tomu fakt jako pracují a mají to pro zábavu a některým se stane to, že se stanou slavnějšíma, tak pak začnou víc jako nad tím třeba uvažovat a ale myslím si, že to vlastně spíš každému pak jako dojde časem, pokud to jako fakt chce dělat jako práci nebo něco, co chce dělat celý život, tak asi je zase potřeba zůstat autentický u toho. Autentický a zároveň prostě pokud opravdu jde ti o to, aby ses dostal do té sféry toho profesionála, tak prostě opravdu být zodpovědný k tomu, co děláš a prostě nebrat to jako něco, co se
jen tak děje. Ano, dobře, no, tak já si zajedu zahrát na koncert. Zakalí. No, možná vydám nějakou tiskovku. Zakalíme si. No, zakalíme, prostě party. Přesně, jako jo. Takže jestli člověk chce, jako tady v tomhle tom, tak je to opravdu... A pro někoho to bude celoživotní cesta, jako na tom není nic špatného, že jo. Prostě to jako, samozřejmě my všichni máme představu, že budeme slavně, budeme hrát Carnegie Hall, Čajkovského bémol, že jo. Ale... To... Ne? No, asi, dobře, no, asi tak promiň. Asi mám to místo jinde trošku. Jseš fakt divný, Petře, opravdu. Ale kdyby i ta schopnost toho smíření se s tím potom, jak kdyby, že třeba opravdu tohle jako nebude tvoje meta, které dosáhneš a být jako spokojený s tím, kde seš a... Ono to jde ruku v ruce asi se vším, jako. Co Petře, trefili jsme se trošku do sebe. Jo, určitě, jako já jsem chtěl mluvit o té systematické práci, prostě od určitý chvíle je potřeba do toho vníst nějaký řád a systém. A ještě je tam samozřejmě to téma, jako nebát se říct si o pomoc, že v podstatě od určitý chvíle máš tendenci to furt zvládat sám, ale už to prostě nejde. Tak jako je to takový umění prostě i pro spoustu lidí v normálním životě, prostě jako nechat někoho jiného dělat něco za tebe. Prostě to mi přijde, že je častá chyba, která se opakuje. A o těch médiích jsem mluvil, no, je to prostě nebrat asi kritiku osobně. Když komunikovat nějak relevantně, ať už prostě relevantní obsah s relevantní formou a tím myslím, tou relevantní formou myslím to, že já jsem studentům ukazoval nějakou tiskovou zprávu, která byla asi na 6 stránek, jo. To prostě nikdo nepřečte, jo. Samozřejmě ještě důležitý taky jako relevantní médiím, jo, to jsem o tom mluvil třeba jako v souvislosti s těma regionálními deníkama, tak to jsou takové chyby, které se jako opravdu opakujou, čili to mi přijde důležitý, no. Ještě v téhle souvislosti, co jsi říkal o několika stránkách, tak vlastně jako pořadatel festivalu mě nejvíc irituje, když kapely mi posílají bio, který je jako, že vlastně ho musím šíleně zpracovávat a že tam je napsaný třeba Honzu jsem potkal ve škole, tak jsme se založili kapelu v roce 91, pak přišel Vašek, ten to pak odešel na vojnu. Ne, a že vlastně mám z tohohle jako vlastně udělat nějaký výsos, o čem ta kapela, že to není vlastně nějak strukturovaný na nějak jakoby důležitý věci jako v milnících té kapely, tak třeba tohle mě irituje pak. No, konkrétní nešvar, že bio začíná, kapela vznikla v roce 2001, to je naprosto nepodstatná informace. Jasně, poté šel bubeník na vojnu, jako, no. To potřebuješ vědět. Ne, ještě jsem chtěl říct jako jednu věc, kterou jsme nezmínili, a to je angličtina. Jakože od určitýho levelu prostě tu kapelu, když nemáte level native speaker, tak v cizině vaše čenglish fakt nikoho nezajímá. A ne, jako víš co, do normální komunikace to v pohodě, ale ve chvíli, kdy děláš tiskovou zprávu, tak jako často to je opravdu přeložený jako dost hrozně. A jako já jsem se s tím fakt jako v reálu setkal, že jsem viděl nějaký jako, i třeba prostě materiály, jsem byl v Kanadě, tak jsem tam viděl nějaký, jako že tam byly nějaký propagační materiály. Dokonce myslím, že od ministerstva byly tam nějaký kapely a bylo tam jako kapely jejich slovama a to bylo tak strašný, že jako jsem se vlastně trošku za to styděl. A myslím si, že to je jako jedna z těch věcí k tomu outsourcingu, prostě pokud nemáte třeba native speakera v kapele nebo tohleto, tak se prostě někoho půjčte, ono to fakt bude vypadat prostě daleko, daleko výp. Mám pro vás úplně poslední otázku, která tady je od nějakého diváka. V názvu je, jak vymítit amatérismus. Dá se vůbec vymítit? A není vlastně dobře, že ho tady máme, abychom lépe viděli ty, kteří jsou skutečně profíci? Jo, možná proto bylo dobře, že si hned na začátku říkal, že tohle to mělo být jako vyloženě s nadsázkou, protože jako amatéři bez profesionálů jsou prostě, to neexistuje. Vězení bez bříží. To neexistuje, jako prostě... Naopak, my profesionálové díky amatérům častokrát máme ty nejlepší fanoušky. Protože to jsou ti nejzanícenější posluchači, lidi, kteří opravdu jako se zajímají o to, co děláme. Takže naopak, já bych řekla, že spíše to, zbavíme se tady spíš o tom, že ve chvíli, kdy něco chci dělat naplno, tak to je ten moment, kdy přestávám být amatérem a měl bych se stát profesionálem. O tom to celé je. Jako. Já amatéry rozhodně jako neponižuju ani nemíním ponižovat. To prostě opravdu by byla... To je krásně řečený, no, já to vnímám stejně, že vlastně amatérské věci jsou krásné věci a musí existovat a mají svůj smysl a není potřeba je mítit. A když člověk teda dojde do nějakého toho stádia, že se jako
přepne na tu profesionální, tak zkrátka některý ty nešvary toho amatérství musí odstranit. Chtě nechtě, je to nutné, ale neznamená to, že by amatérství jako takový bylo špatný. Je to naopak fakt pěkný, že to existuje. Já si myslím, že my všichni jako muzikanti, co jsme profíci, si s láskou užijeme jakoukoliv amatérskou kapelu, když se prostě odsneš někde na dědině nebo prostě v nějaké hospodě a ty to tam jede a úplně vidíš, jak ti oni tím žijou a prostě mají tu pověst na té dědině, jak oni, jo, on je ten kytarista prostě. A mě to hrozně baví, protože to je příběh, má to strašnou sílu, má to strašnou autentičnost, což potom u hodně profesionálů potom chybí. Co ty, Petře? Já to vidím úplně stejně, jakože rozlišuju nějak jako amatérství a amatérismus. To jsou prostě dvě různý slova. Amatérství úplně v pohodě, každý nějak začíná. A amatérismus, když se prostě profík chová jak amatér, tak tam je to napováženou, ale jako taky asi nechci prostě někomu říkat, že je to špatně nebo takové. Ale spíš to beru tak, že vlastně, když se jako profík nechováš od tomu, co od tebe očekávají ty ostatní, tak si vlastně komplikuješ svoje postavení, svoji situaci a jako samozřejmě jako to není něco, co bych chtěl mít, je to spíš jako, že budu rád, když toho bude mít třeba. Tak jo, tak vám děkuju moc, že jste vážili cestu sem do Modřan a někdy na viděnou. Díky.